Tak to zkusíme. Zkoušíme, opět zkoušíme.
Test. Pohodě. Raz, dva, tři, čtyři, pět. Raz, dva, tři, čtyři. Dva, tři, čtyři, jo. Tak dobré odpoledne, já vás tady všechny vítám, já jsem Jana Patočková a budu vás provázet dnešním seminářem na téma gender a Česko a budeme si povídat o tom, proč chybí ženy v politice. Tenhle seminář je pořádaný v rámci činnosti výboru pro vyrovnané zastoupení mužů a žen v politice, bude rozdělený do tří částí. Nejdřív budou úvodní slova a potom bude debata s hosty, na kterou bude navazovat možnost dotazů z publika. Každopádně uvidíme, jak to bude, možná tu druhou, třetí část propojíme. Zároveň se debata přenáší online, takže kdo nás sleduje z domova, tak se může zeptat prostřednictvím aplikace Slido na cokoliv, co by k tématu je zajímalo od našich hostů. Tak, já bych asi v úvodu představila, koho všeho tady máme. Pojedu zleva. Máme tady Veroniku Šprincovou, což je ředitelka organizace Forum 50%. Od té uslyšíme takové shrnutí na začátku, jak to je vlastně s těmi čísly a s tím zastoupením současným. Pak tu máme Markétu Gregorovou, členku Pirátské strany a europoslankyni, i tu uslyšíme v úvodním bloku a později také v debatě. Pak vedle mě sedí Jakub Lepš, místostarosta městské části Praha 11 a člen TOP 09. Po mé levé straně je paní Helena Válková, poslankyně, zmocněnkyně vlády pro lidská práva a členkyně ANO. Členka. Vedle ní sedí Tereza Novotná, což je tajemnice zahraniční za KDU ČSL. Vedle ní je paní Soňa Marková, předsedkyně komise žen při ústředním výboru KSČM a členka KSČM. Dobrý den. A vedle ní je Nikola Viktorinová právě z oboru rovnosti žen a mužů při úřadu vlády.
A Nikola svým úvodním slovem zahájí první část panelu a potom se posuneme dál, takže jí předávám slovo. Jinak ještě, pardon, než to slovo předám, technická poznámka, poprosíme, aby jsme všichni měli respirátory, pokud mluvíme, můžeme si je sundat, nebo pokud se napijeme. Tak, děkuju moc. Tak, dobrý den. Všechny vás vítám na dnešním semináři Gender a Česko, proč chybí ženy v politice. Jak už samotný název napovídá, to dnešní setkání se týká právě tématu podpory vyrovnaného zastoupení žen a mužů v politických stranách a hnutích v České republice. Nicméně se dotkneme i tématu zapojování mladých lidí do politiky. O tom tady bude v úvodním slově mluvit právě europoslankyně Markéta Gregorová. Mé jméno, jak už bylo řečeno, je Nikola Viktorinová a pracuji na odboru rovnosti žen a mužů. Jak je na tom dnes Česká republika, tak já věřím, že více nám k tomu řekne Veronika Šprincová, ředitelka organizace Fórum 50%, která bude mít dnes také úvodní příspěvek, jak už jsme slyšeli. Nicméně lze konstatovat, že přestože podíl žen ve veřejném rozhodování v posledních letech postupně roste, je jejich zastoupení v rozhodovacích pozicích v České republice stále jedno z nejnižších v rámci Evropské unie. Ženy jsou v současnosti stejně vzdělané a kvalifikované jako muži a mají tedy stejné předpoklady pro výkon vysokých pozic a pro zastupování veřejnosti v politice. Z různých důvodů a kvůli rozličným překážkám se ale ženy na rozhodování nepodílejí v dostatečné míře. Rozhodně neplatí teze, že ženy nemají o politiku a rozhodovací pozice zájem. Ženy se ve velké míře angažují v neziskovém sektoru, v kultuře, na místní úrovni politiky a v dalších oblastech veřejného života. My v rámci našich aktivit na tento problém nereagujeme pouze dnešním seminářem. Myslím si, že za zmínku stojí také strategie rovnosti žen a mužů na léta 2021 až 2030, která byla vládou schválena v březnu tohoto roku. Ta strategie je již druhým rámcovým vládním dokumentem pro uplatňování politiky rovnosti žen a mužů v České republice. Obsahuje celkem 8 kapitol, 26 strategických cílů a více než 400 opatření. Pokrývá oblasti společenského života od práce a péče přes bezpečí, zdraví až k vnějším vztahům. Nicméně proto dnešní setkání je určitě důležité zmínit především jednu kapitolu, a to sice kapitolu rozhodování, která obsahuje specifické cíle směřující právě ke zvýšení zastoupení žen a mladých lidí na kandidátních listinách ve zvolených pozicích a ke zvýšení povědomí osob v rozhodovacích pozicích o té dané problematice. Jak to ta strategie dělá? Dělá to prostřednictvím metodické podpory, realizací osvětových aktivit a seminářů, jako je například ten dnešní, ale i prostřednictvím dalších různých důležitých opatření. Já bych vám ráda poděkovala za to, že se té dnešní diskuze účastníte. Těším se na podnětnou diskuzi. Věřím, že dnešní seminář pro vás bude přínosný a že ty závěry z něj využijeme nejen my, ale i všichni vy zde přítomné a přítomní, ať už virtuálně, či přímo zde v sále. Tak ještě jednou děkuji. Tak já děkuji za úvodní slovo a než předám slovo Markétě Gregorové, tak bych chtěla jenom poukázat na jednu věc, která zazněla, a to je, že vlastně tento typ aktivit a tento seminář je samozřejmě orientovaný také na mladší publikum a chtěla jsem poznamenat, že právě v rámci tady těch aktivit bychom tady v publiku měli mít zastoupeno mladší publikum. Měli bychom tu mít členky z politologického klubu Univerzity Karlovy, zástupce a zástupkyně iniciativy Zakroužkuj ženu, pak další mladé nadšené,
tak, které tu tímto taky vítám, protože jsem to neudělala předtím. A mladých se bude týkat, předpokládám, i úvodní slovo Markéty a já jí ho předávám. Moc děkuju za předání slova a vítám tady taky zástupce mládežnických organizací stran, které vidím. Takže jsem ráda, že přišli, protože pozvánku, pokud by dostali všechny, tak jsem ráda, že se taky participují. A přeju samozřejmě krásný den vám všem i těm, co to sledují. Když se řekne rovné zastoupení, tak většinu z nás asi napadnou první ženy a dává to samozřejmě smysl, protože těch je v České republice 51% a mají cirka jenom pětinové zastoupení v politice. Ono se ale rovné zastoupení týká i dalších skupin, které nemají vůbec zastoupení, které odpovídá jejich množství ve společnosti. A ti naráží na velice podobné systémové strukturální bariéry. A to jsou mladí lidé a o nich chci mluvit já předtím, než se tady budeme bavit i o rovnosti žen a mužů. A jelikož jsem právě nejenom žena, ale i historicky nejmladší česká europoslankyně, tak jsem se rozhodla s vámi sdílet zkušenosti o tom, jak to vlastně funguje a taky co dělám. Jsem tady totiž pozvaná mimo jiné proto, že momentálně dělám kampaň Politika je pro všechny v rámci svého mandátu, ono není povinné dělat kampaně, ale máme na to prostředky, tak je dělám. A ta kampaň právě teď končí a s mým týmem jsme se snažili sesbírat, aktualizovat a nějak snesitelnou formou předat co nejvíc dat, která za tou všeobecnou absencí žen a mladých lidí a dalších skupin v politice stojí. Zběžný pohled na čísla ukazuje zřejmý trend. Když si vezmeme průměrný věk třeba poslanecké sněmovny, tak to je 52 let, což je o 9 víc, než je průměrný věk obyvatelstva. Nechala jsem si udělat takové srovnání v rámci celé Evropské unie a ukázalo se, že starší sněmovnu takzvaně má v podstatě jenom Lucembursko a Řecko. A co se týče počtu poslanců a poslankyň mezi 18 a 30 lety, těch je v současné sněmovně pouze 4, což je 2% poslanců. Přitom ve společnosti tvoří pětinu celé voličské základny. A opět srovnání v rámci EU jsme v tomto 22. z 28. Pro srovnání v Dánsku nebo Švédsku tvoří mladí pod 30% parlamentu. No a když se podíváme na zastupitelstva, abych vás ještě trošku zahltila nějakými daty, tam je průměrný věk nějakých 48 let, to už začíná být lepší, ale mladí mezi 18 a 29 lety je pořád jenom něco mezi 3% zastupitelů. A konečně je ta moje evropská politika, průměrný věk českého europoslance a europoslankyně činí 46 let a já jsem sama jedinou českou europoslankyní, která kdy byla do Bruselu zvolená jako mladší 30 let. No a teď proč to tak je a proč by nás vůbec takový nepoměr měl zajímat? To, že je politika pro všechny, nehlásá jenom ten název mojí kampaně a nedělá to jenom tak do větru, protože nejde o proklamace toho, kolik kde má být nějakých skupin. Stojí zatím podle mě celá představa o politice jako celku, která mě osobně je vlastní. Já jsem přesvědčená o tom, že politika může a měla by být otevřena všem relevantním skupinám, protože tak jenom tak bude reprezentovat tu pestrost společnosti, která tady je. Pak teprve to můžeme nazývat demokratickou politikou, protože jenom pak může reprezentovat opravdu zájmy toho lidu, jaký skutečně je, nejenom jeho segmentu. No a čím více politika stává tím klubem pro vyvolené, tak tím víc nám ostatním, kteří do této skupiny nezapadáme a je nás většina, mladí, ženy, etnické, sexuální menšiny a podobně, tak nám připadá, že ta politika se tak nějak vzdaluje realitě a ono jde o to, že se vzdaluje naší realitě. A je logické, že když tvoří vrchní patra politiky, vedení ministerstev a tak dále, jenom určitá skupina, tedy v našem prostředí muži 55+, takže jejich politika bude do značné míry nevyhnutelně odrážet především to, co oni považují za důležité, to, co reprezentuje jejich zájmy. A samozřejmě to, co jedna skupina považuje za důležité, se může hodně odlišovat od toho, co považují za důležité skupiny jiné, nebo klidně všichni ostatní. No a teď bychom se mohli zamyslet nad tím, co je příčinou toho i nezájmu o politiku mezi mladými, protože ten je neoddiskutovatelný, když se podíváme i na
voličské skupiny, které hlasují. Podle Instagramu Erika Taberiho je to nezájem o volbu menšího zla. Žádná strana nenabízí program, se kterým by se šlo plně stotožnit, nebo tam má politiky, o které by jsme si neopřeli ani kolo. A když mu oponovala ve svém článku Eliška Koldová, tak ta zmínila, že strany na mladé ve svých programech vůbec nemyslí komplet. Jako byste si vybírali program pro život úplně někoho jiného. A podle mě oba mluví ve skutečnosti o podobné věci, že je před vámi, před námi politika blokována, a to jak zvnějšku, tak zvnitřku. Nejen, že nám strany neukazují, jak fungují, jak rozhodují a že jedna věc v programu nezničí demokracii, ale zároveň pro nás ani vůbec nic netvoří. No a o tom mluvím. Česká politická kultura se dosud soustředila na budování těch exkluzivních klubů, upevňování pozic ve funkcích a tvorbu neformálních mocenských sítí. A taková politika byla jediná, kterou generace mladých mohla vidět. Pokud neměla politika zájem o mladé, o jejich potřeby, jak mají mít mladí zájem o tu politiku? Vypadá v jejich očích prostě až příliš často jako svět, který se jich netýká. A lidem to vyhovuje. No a proto je moje odpověď Erikovi i Elišce, že si mladí musí začít tvořit vlastní politiku pro sebe. A to už v rámci existujících stran nebo vlastních. Já se snažím mít příkladem, ukazovat politiku, co by práci jako jakoukoliv jinou, představovat cesty, které do ní vedou, i rady, jak se připravit na největší výzvy. Před časem jsem zkusila sepsat jakýsi návod, jaký do politiky, vyrobila jsem taky spot z mého pracovního dne v Bruselu, aby lidé viděli, že to není nic pro nějaké vyvolené. A taky dělám podcast, kde si zvu mladé politiky a političky a bavím se s nimi o tom, proč, co je motivuje, co je odrazuje a jak to překonat. A doufám, že v tom, co nejvíc z vás, když tak najde inspiraci i v těch číslech a hlavně motivaci k tomu se přidat, k nějakému třeba českému generačnímu hnutí a že nám pomůžete tenhle kruh nějakým způsobem prolomit. Protože to, že politika pro dneska pro všechny není, neznamená, že to tak jako musí být navždy a že to nemůžeme změnit. A pokud prostě máte pocit, že vás v politice dneska nikdo nereprezentuje, tak se běžte reprezentovat sami. A o tom doufám budeme dnes mluvit také, i když debata je samozřejmě o ženách a mužích a i rovnosti, tak ale jak jsem říkala, ty bariéry se týkají i mladých a doufám, že se toho dotkneme taky. Děkuju. Díky moc. A teď bych poprosila Veroniku Šprincovou z Fora 50% o úvodní slovo, které se dotkne, myslím, horkého tématu, a to jsou říjnové kandidátní listiny. A podíváme se tam na to zastoupení mužů a žen. A potom případně dáme prostor i našim hostům, aby se vyjádřili, pokud mají vlastně nějaký už teď dotazy, nebo v hlavě jim vznikají nějaký dotazy v návaznosti, jak na Markétu, to znamená i na to zastoupení mladších voličů, respektive mladších lidí v aktivní politice, tak samozřejmě žen. Tak a teď poprosím Veroniku. Moc děkuji, v první řadě děkuji za pozvání k zajímavé debatě. Já jsem moc ráda, že mladí lidé ukazují, že mají zájem a doufám, že na té druhé straně obrazovek je jich ještě daleko víc, anebo se na nás podívají ze záznamu, protože naprosto souhlasím s tím, co tady říkala Markéta, že je potřeba, abychom prolamovali ty elitní skupinky, které se jaksi reprodukují a řadě lidí už to úplně nevyhovuje. Mým úkolem tady dnes je prezentovat data a čísla, proto uvidíte i prezentaci. Přijde mi, že říkat čísla v zášť takovém objemu takhle jenom z patra by asi pro vás nebylo úplně zajímavé. Jenom jednu větu o Fóru 50%. Jsme nevládní organizace, která usiluje o vyrovnané zastoupení žen a mužů v politice a ve veřejném životě, tak asi se to nabízí, ale je na místě to na začátek uvést. Úplně první slide je tady jenom pro kontext, abychom se podívali na tu celou českou politiku. A pak už se budeme tady bavit konkrétně o poslanecké sněmovně, protože je to téma, které je teď aktuální, chystají se volby a určitě vás zajímá, jak to na těch kandidátních listinách vypadá. Relativně aktuálně dobré zastoupení žen, tady přesně třetinu máme v té české delegaci v Evropském parlamentu. Potom aktuálně v poslanecké
Poslanecké sněmovně je 46 žen, což je tedy 23%, ale zvoleno jich bylo pouze 22%. Další ženy se tam potom dostaly v průběhu volebního období tím, že někteří muži byli buď zvoleni právě třeba do Evropského parlamentu nebo odstoupili a tak dále. V Senátu je ta situace, řekla bych, velmi tristní, bohužel se v posledních letech zhoršuje, tam je reprezentováno pouze 12 žen, což je necelých 15%. Ve vládě máme aktuálně 4 ženy, což tím, že se trošku zmenšil ten počet míst, tak je vlastně relativně velký podíl, jak vidíte. Když se podíváme na zastupitelstva krajů, už tedy na úrovně samospráv, tak tam najdeme 2 hejtmanky a v zastupitelstvech krajů je žen zhruba ta pětina, což je takový český průměr, jak už tady také zaznělo. A tradičně nejlepší, když vidíte, že teď Evropský parlament to v posledních volbách prolomil, tak jsou zastupitelstva města a obcí, kde už se to také blíží těm 30%, ale vidíte, že je to opravdu dost různé a že mezi tím Senátem a Evropským parlamentem je poměrně velká propast, vlastně ten rozdíl je v podstatě dvojnásobek žen je oproti Senátu, v Evropském parlamentu oproti Senátu. Když se podíváme na ten vývoj zastoupení žen v Poslanecké sněmovně, vidíte tam už je sloupeček, který se týká těch letošních voleb, ke kterým se dostanu za chvilku, tak vidíme, že ten vývoj není nějak jaksi lineární, že to se od volby od voleb skáče a to, že to jednou jaksi dopadne zrovna lépe, zastoupení se zvýší, tak neznamená, že v těch dalších volbách se to zase nemůže zhoršovat. Takže to je takový, myslím, docela ilustrační graf toho, že tady není nějaká jasná snaha nebo nějaký jasný trend, ať už tedy zhoršující se nebo zlepšující se, a je to, vždycky v tomto cituju socioložku Hanu Havelkovou, která to přirovnávala k loterii, říkala vždycky, to prostě nějak to dopadne. Když se podíváme na jednotlivé strany, tak tam vidíme, i když chápu, že ten graf není asi úplně nejpřehlednější, ale myslím si, že takové ty největší skoky zuby tam vidíte. Jsou tam tedy strany, které jsou to data tedy poslankyň, tedy už zvolených žen, za jednotlivé politické strany, které jak se byly zastoupeny v Poslanecké sněmovně déle než jedno volební období. A vidíte, myslím, že co je tam takové nejvýraznější, tak je právě třeba KSČM, která vidíte od toho roku 96 opravdu skokově se jí dařilo zvyšovat podíl zvolených poslankyň, ale zase v těch posledních dvou volbách to šlo dolů. Trošku opačný trend vidíme třeba u ČSSD, kde se to zhoršovalo a potom zase se to po těch posledních volbách trochu zlepšuje. Takže zase i na úrovni těch stran je to takové, je to zase ta loterie, kdy už to je třeba vypadá, že je tam nějaký pozitivní trend, ale pak se to zase zlomí a ten vývoj se ubírá opačným směrem. Když se podíváme tady na ty kandidátky letošní, které zveřejnil Český statistický úřad, tak to už jste asi všimli v tom grafu, že je tam takové jedno průlomové číslo a to je těch 30% a opravdu letos kandiduje historicky, pardon, tam je krajských volbách, omlouvám se, má tam být ve volbách do Poslanecké sněmovny, historicky nejvíce žen, tedy 31,6%. Oproti těm posledním volbám je to nárůst o 3,1% bodu, což je relativně hodně, ale nemusí to ještě úplně nic znamenat, protože vysoký podíl žen na kandidátkách ještě nezaručuje zvýšení zastoupení žen v té nově zvolené Poslanecké sněmovně. Ono to bylo vidět už i v tom grafu předešlém, kdy třeba mezi volbami v roce 98 a v roce 2002 to zvýšení bylo o 5,5% bodu, tedy zvýšení žen, počtu žen na kandidátních listinách, ale nakonec mezi těmi zvolenými ženami došlo k poklesu ze 17 na 15,5% poslankyň. Takže asi je to logické, že záleží hodně na tom, které politické strany zvítězí, kolik mandátů získají a kolik žen vyslali do voleb a zejména kolik jich vyslali na těch volitelných místech, protože to je naprosto tradiční obrázek, kdy vidíte vlastně odleva doprava od podílu tedy lídryň na kandidátních listinách všech kandidujících subjektů, až tedy ten pravý sloupec červený, což je zastoupení žen na kandidátních listinách celkově, takže vlastně se snižující se
pozicí na kandidátní listině ten podíl žen roste. Takže bude opravdu hodně záležet na tom, které politické strany budou zvoleny, kolik mandátů získají a kolik tedy žen do těch voleb vyslali. Krátce se podíváme jenom na kraje, myslím, že tam to číslo není až tak zajímavé. Vidíte, že nejvíc žen letos kandiduje na Vysočině, nejméně žen, nebo respektive nejmenší podíl žen v Ústeckém kraji. V těch ostatních krajích se to příliš neliší, vidíte, že je to opravdu kolem těch 30%, takže co se týče krajů, tak tam žádné výraznější rozdíly úplně nevidíme. Trochu jiné je to u stran, tam už ta čísla, myslím, stojí docela za pozornost, protože tam na rozdíl tedy od těch krajů ty rozdíly jsou velké. Když se zase podíváme úplně na všechny kandidující subjekty, tak více žen než mužů vyslalo do voleb jediné uskupení, a to je Nevolte Urza.cz, kde je tedy víc než 73% žen, ale tam je potřeba říct, že to je tedy uskupení, za které kandiduje opravdu malý počet lidí, jednotky, stejně jako v případě Pravého bloku, který naopak vyslal do voleb nejméně žen, nebo vlastně i nejméně v tom absolutním počtu, necelá 4%. Toto vyrovnané zastoupení, za které je tady považováno podíl mezi 40 a 60%, tak vyslali do voleb letos Aliance pro budoucnost, Prameny, Švýcarská demokracie a Zelení. Když se podíváme na strany, které v tom posledním volebním modelu mají aspoň procentní podporu, bavíme se o volebním modelu CVVM, jsou to tady strany, které nejsou v tom sloupečku ostatní, ale jsou tam tedy samostatně zastoupeny, tak vidíme, že opět tam vyčnívá poměrně výrazně ta už zmíněná strana Zelených, která jako jediná z těchto stran má více než, má tady to vyrovnané zastoupení žen a mužů. Potom více než třetinového zastoupení vidíte, že dosáhla Přísaha a na třetí příce jsou Piráti, kteří také dosáhli, myslím, jako velmi slušného výsledku a tam je potřeba říct, že logicky panovala obava, že to spojení stran do těch předvolebních bloků bude znamenat to celkové snížení žen, zastoupení žen na kandidátních listinách, zejména na těch předních místech, protože logicky, pokud ty strany kandidují dvě, tak prostě mají v ideálním případě, kdy samozřejmě to nebylo takto proporční, tak vlastně jenom polovinu těch míst, pokud jsou tři, tak třetinu, ale bylo to ještě samozřejmě nevyrovnané, takže to vypadalo, že logicky těch předních míst bude méně, proto tam bude méně žen, ale úplně se to neukázalo. Potom se podíváme i na srovnání s minulými volbami, ale tady přes 30% ještě stojí za zmínku, že dosáhlo více než 30% tedy KDU-ČSL. Jinak u těch ostatních stran myslím, že ty výsledky jsou takové trošku nepřekvapivé, když se tady podíváme jenom na ty letošní volby. Možná je to zajímavější v tom porovnání s volbami v roce 2017, kdy jsou tam, řekla bych, dva zajímavé sloupce, kdy vidíme velmi zásadní propad celkového podílu žen na kandidátkách ČSSD a mírný nárůst u strany Zelených. Myslím si, že tenhle graf naprosto jednoznačně ukazuje, jak fungují kvóty na kandidátní listiny, protože straně Zelených se díky nim daří vlastně ještě zlepšovat již tak vysoký podíl nebo vyrovnaný podíl žen a mužů na kandidátních listinách, kdežto zatímco ČSSD je v těch minulých volbách použila a vlastně splnila, tak letos ten propad je opravdu veliký a je daný tím, že prostě tu stranu nic nevázalo, nic nemotivovalo k tomu, aby se jaksi zaměřila na to, aby ty kandidátky obsazovala s ohledem na vyrovnané zastoupení žen a mužů. Už jsem říkala, že možná trochu překvapivě je velký, nebo relativně velký skok v případě Pirátů, kde tedy vyslali do voleb více žen nebo větší podíl žen než v těch minulých volbách. Podobně je to vlastně v případě koaličního partnera Pirátů, Stanu, který taky vyslal do voleb trochu více žen než minule.
V případě Spolu, to už jsem také naznačila, ten nárůst je pouze v případě KDU-ČSL. Oba koaliční partneři, jak TOP 09, tak ODS, vyslali do voleb méně žen než v těch minulých volbách, ale ten rozdíl není nějak dramatický, takže myslím, že ty strany v celku jako zůstaly na svém a nic zásadního nezměnily. Vládní hnutí ANO vyslalo do voleb letos více žen než před 4 lety, ale také vidíte, že ten rozdíl mezi těmi sloupečky není nějak zásadní. KSČM i SPD potom nominovali žen méně oproti roku 2017. Tady jenom poznámka oproti tomu předchozímu grafu. Tady jsou jenom strany logicky, které kandidovaly i v tom roce 2017, abychom je mohli porovnat. A v případě, tedy logicky tam nejsou ta uskupení, která neexistovala, a není tady ani uskupení Trikolora Svobodní soukromníci. Vlastně z tohoto bloku kandidovala v minulých volbách jenom jedna jeho část, a to Svobodní, kteří měli zhruba o 1% bod vyšší zastoupení žen, takže tam jako nic zásadního se nestalo. A úplně poslední graf, který je zase ne úplně přehledný, ale pokusím se z něj vytáhnout aspoň ty nejzajímavější věci. A to já to opět myslím, že jsou ty zelené sloupce strany zelených, jsou to grafy, které porovnávají ty minulé volby a letošní volby právě z hlediska pořadí na kandidátní listině, to znamená ten první sloupec vždycky je, nebo ten první klastr jsou lídrině, potom ženy do 5. místa a ženy do 10. místa. Říkám asi, co je vidět tak opticky na první pohled, že zeleným se podařilo ještě zvýšit již tak vysoký podíl žen i na těch předních volitelných místech. Opět se to asi neliší od toho celkového obrazu. Pochvalu si rozhodně zaslouží Piráti, kteří vlastně v těch minulých volbách neměli lídrini žádnou, i když obsazovali kandidátky ve všech 14 krajích, ve všech 14 obvodech, letos pouze ve dvou. Letos mají dvě lídrině, ale ta první místa mají jenom v 10 krajích, takže vlastně i z tohoto hlediska je potřeba vidět, nebo se dívat na ty podíly, nikoliv na ta absolutní čísla. Naopak STAN v těch minulých volbách vyslal na čele kandidátek na těch prvních místech 5 lídriň, ale to sice zase měl jenom 4 kraje, kde mohl obsazovat tu lídrovskou pozici, ale ženu tam nevyslal ani jednu. Ještě bych okomentovala tu ČSSD, protože jakkoliv tam na tom předchozím grafu to vypadalo hodně dramaticky, že jakoby ženy letos zmizely, tak paradoxně na těch předních místech jich kandiduje víc než v těch minulých volbách. Takže zde bych možná řekla ještě takové ale k těm kvótám. V tomto směru asi platí, že z hlediska pořadí ty kvóty v ČSSD nefungovaly, ale nefungovaly proto, ne proto, že by nefungovaly kvóty jako takové, ale protože ta strana je měla nastavené pouze na ten celkový podíl na kandidátních listinách a nijak neošetřovala to pořadí. Takže žen tam sice bylo 40%, ale jak vidíte, tak byly opravdu až od toho 11. místa dál, nebo z většiny byly až od toho 11. místa dál. Takže to je něco také, co nám tenhle ten graf ukazuje. A asi úplně poslední věc, kterou bych tady zmínila, tak je TOP 09, která v posledních volbách, no v těch volbách v roce 2017 i v letošních volbách vyslala do voleb 1 lídrini, ale tím, že letos měla pouze opět pouze ve dvou krajích ta první místa, tak z nějakých 7% se to zvýšilo velmi dramaticky. Myslím, že ten skok je tam taky docela vidět na 50%. Takže ty koalice, myslím, do toho přinesla taková docela zajímavá data, čísla, a musíme sledovat, co se bude dít. Ještě myslím, že tady dneska bude řeč o kroužkování, tak myslím, že ty grafy, které jsem tady prezentovala, no, možná tenhle ten zejména, ukazují, že je to nástroj, který je asi potřebný, ale k tomu se určitě ještě dostaneme. Já vám v tuhle chvíli děkuju za pozornost. Tady vidíte moji e-mailovou adresu, kdykoliv jste potřebovali nějaká data, čísla, tak se na nás určitě neváhejte obrátit. Tak moc děkuju. Bylo to vyčerpávající, ale rozhodně zajímavý. Chtěla bych se zeptat přítomných hostů, případně i hostů online,
jestli by se už teď chtěli zeptat na něco kohokoliv, samozřejmě primárně Veroniky, ale případně i panelistů, jestli už jste si třeba udělali nějakou poznámku a chtěli byste se rovnou zeptat na něco, co se týká právě třeba těch čísel, co jsme viděli. Tak zatím asi ještě ne, asi je příliš brzo na otázky. Jak se to vezme, protože teď se budeme ptát my, respektive já. A já začnu asi trošku ze široka a vlastně trošku se dostaneme z pozic vlastně politických stran, které tady máme zastoupené, k tomu, co jsme vlastně viděli na těch grafech. A trošku si vlastně rozebereme ta čísla a možné nástroje, které slouží k jejich zvýšení. Před 2 lety jsme oslavili 100 let výročí od zavedení rovného volebního práva žen v Československu. A jak jsme viděli ta čísla, tak v Poslanecké sněmovně je žen pořád jenom 22%, Senátu jenom 15%. A viděli jsme taky, že důležitým faktorem pro to, aby se ta čísla zlepšila, jsou samotné politické strany a hnutí a uskupení. A já bych chtěla začít právě u nich a chtěla bych se zeptat, proč v užším vedení stran je těch žen pořád vlastně tak málo, protože jak jsme viděli i na těch číslech, ta užší vedení stran, ty vyšší místa potom případně na kandidátkách jsou klíčová. A já bych vlastně asi začala zleva doprava, tematicky zleva, a poprosila bych paní Soňu Markovou, jestli by začala. Mají vlastně vůbec ženy zájem o to být v těch stranách a hlavně na těch vyšších pozicích? Viděli jsme, že vlastně čísla vaší strany jsou docela výrazně dobrá, tak bych začala asi u vás. Díky. Děkuji za slovo a přeji všem krásný den. Já bych ještě jednou malinkatou poznámku bych malinko polemizovala s tím, co tady bylo řečeno hned na začátku paní europoslankyní. Já se domnívám, že pokud jednotlivé politické strany mají ve svých programech otázky vzdělávání, bydlení, slaďování pracovního a rodinného života, mají tam otázky jak kulturní, sportovní, jak řešit problematiku třeba dalších oblastí, tak to se týká i mladých lidí. Takže stejně tak jako ženy nejsou jednotně myslící a homogenní skupinou, tak to není ani u mladých lidí. Takže úplně si myslím, že dávat, jak nevznikly, a pokud vznikly nějaké strany, které byly ryze ženské, tak nezískaly úspěch právě proto, že i ty ženy se názorově rozdělují, stejně tak, jak se domnívám, že se názorově rozdělují i mladí lidé. Takže asi, kdyby vznikla nějaká politická strana, která by hájela zájmy v uvozovkách pouze mladých lidí, tak by asi stejně tak jako pouze ženská strana, tak by asi příliš neuspěla. To jenom k té, nechtěla jsem, ale tak mě to v té chvíli napadlo, asi možná právě proto, že už dávno nepatřím mezi mladé lidi, já jsem už babičkou, takže možná na to koukám ještě z trošku jiné stránky. Já také si myslím, že jsem už dlouholetou političkou, takže už jsem leda co viděla a zažila. Co se týká naší strany, tam jste viděli, že skutečně KSČM má vlastně zájem na tom, aby ženy v politice byly. Konec konců máme v těchto volbách 4 lídrině na kandidáce. Je důležité, aby ty ženy byly nejenom do počtu, ale aby také byly na těch volitelných místech. A to je důležité a to vlastně svědčí o tom, že ženy obecně mají zájem být v politice. Otázka je, jestli v tom ryze pánském klubu, což politika je, a je od samého začátku,
kdy vlastně ženy dostaly volební právo, tak i když měly volební právo, tak vlastně zůstaly v soukromé sféře a do politiky se nehrnuly. A po druhé světové válce Národní shromáždění mělo 24 žen a vemte si, kolik máme dnes v poslanecké sněmovně a v senátu. Moc se to nezlepšilo. Takže důležitý moment je ten, že ženy mají zájem, ale musíme vytvořit podmínky jak ve společnosti, tak v jednotlivých politických stranách. Díky moc, k tomu bych se určitě potom ještě vrátila, ale pořád bych zůstala tady u té první otázky a možná bych ji položila právě Markétě Gregorové i v rámci toho, jestli bych chtěla zareagovat a vlastně i čísla. Ale já bych se k tomu, já se připojím, takže by měla by reagovat až na poslední. Určitě, jak chcete. Já pokládám pořád stejnou otázku, určitě můžete. Já si myslím, že by bylo, nechci vám vůbec do té moderace zasahovat, ale na druhé straně... To už děláte. Tak pardon, ale na druhé straně myslím si, že budeme mít více otázek a některé budou třeba podobného ražení, takže by bylo možná moudré, aby ty naši panelisti měli možnost se vyjádřit, až uslyší třeba nás, jako předtím jste nás vyzvala, abychom hovořili jako reprezentanti politických stran. Je to tak a to pořád platí. Dobře. A i Markéta je tady jako reprezentantka politického hnutí, které jsme taky viděli, že to zastoupení žen v té prezentaci bylo dobré. Já to trošku beru od zhora dolů, že jdeme v tom zastoupení. A navíc bylo zmíněno jméno, takže bych se zeptala na Markéty a potom přejdeme k vám ostatním samozřejmě. Já počítám s tím, že se zeptám vás všech. Je to v pořádku? Vy to moderujete. Děkuji. Já se prvně omlouvám, že tady matu i své spolumluvící tím, že jsem tady již vystoupila. Není to nic protekčního. Já jsem tady původně měla mluvit pouze o své de facto apolitické kampani Politika je pro všechny a o tom zastoupení mladých, ale následně se ukázalo, že do panelu nemůže zástupce, který je v tom výboru pro rovné zastoupení v poslanecké sněmovně, František Kopřiva, ten má jiné povinnosti, tak jsem se mu dobrovolně nabídla, že tady budu diskutovat, ale sama si myslím, že je to trošku na hraně, tak se moc omlouvám, že tady mluvím tak často. Každopádně prvně k té otázce, nejdřív k těm 100 letům. Já si myslím, že to, že tady máme volební právo jako samotné 100 let, neznamená, že zmizela někam diskriminace nebo že zmizely někam ty bariéry v myslích lidí k tomu, aby se buď zapojili nebo aby vůbec byli volitelní pak těmi svými ostatními kolegy. Takže je to něco, co je sice dobře, že se před 100 lety stalo, ale rozhodně od toho máme ještě mnoho let a kroků, než budeme u nějakého rovnějšího zastoupení. No a jestli mají ženy zájem, no podle statistik a dat, která tady už také padla, myslím si, že dokonce od úplně první řečnice, že zájem mají, a to ať už když se podíváme na aktivismus nebo na neziskové organizace, nebo i do vysokých škol, kde je mnohem více absolventek než absolventů, tak že se angažují a že do politiky chtějí, ale jak jsme se nedávno shodli s jednou mou kolegyní, primátorkou Jihlavy, tak ženy z většinou se zastaví tam, kde je nejvíc práce, nejmíň peněz, takzvaně, a muži postupují dále. A je samozřejmě otázka, proč, ale nemyslím si rozhodně, že by to bylo nějakou jejich vůlí. Je to spíš tím takzvaným skleněným stropem, tedy tím, že jdete dál a dál a najednou narazíte na určitou hranici, kam už to dál nejde. A pokud ji ale prorazíte, tak jste ale najednou tou jednou takzvanou token ženou, tím jediným člověkem, co tam najednou mluví za celé to pokolení. Ale vy přitom jste taky jenom představitelem svých vlastních názorů, ne celého jednoho genderu. Takže to pak vytváří problémy v podobě takzvaných včelých královen, což je pojem, který představuje to, když je tam jedna žena a víc míst pro žen tam de facto není, zatímco pro muže ano, tedy ona si ho drží a nepodporuje ostatní ženy, aby se tam dostávaly taky, protože by přišla o to svoje místo. A to jsou všechno problémy, které nám brání v tom, aby se ženy dostávaly do vyšších vedení. A o nich by se ale dalo mluvit ještě hodiny, takže už to ukončím a dám slovo dalším. A nebudu tedy reagovat, ale už na paní kolegyni z hlediska té mladé kampaně, protože mám pocit, že mi to nepřísluší, protože tu jsem tady představovala apoliticky.
Dobře, díky i za vysvětlení, které vlastně platilo pro všechny. A já bych teda pokračovala v tom úvodním kolečku a jestli tedy můžu, aby jsme se podívali, jak to samozřejmě vidí i lidé, kolegové a kolegyně z jiných hnutí, a dala bych tedy slovo paní Válkové za ANO a opět tedy s tou otázkou, proč je v užším vedení stran těch žen stále tak málo a jaká je její zkušenost právě s tím z jejího dosavadního angažmá a z činnosti její strany, tedy strany, kterou zastupuje. Děkuji. Já taky děkuji. Já si myslela, že to bude tady odtud, že vy budete mít teď slovo, tak tomu už vůbec nerozumím tomu systému, ale to je jedno. V každém případě jsem velmi ráda a děkuji taky za pozvání, že mezi vámi jsem. Stejně jako paní Soňa Marková si nemyslím, že by mělo být téma v tom pozitivním smyslu slova, té mladé generace téma, které by se prolínalo a bylo vlastně částečně shodné s tématem zastoupení žen. Nerozumím tomu, vůbec tomu nerozumím, ale myslím, proč to tady teď takhle zaznělo v tom úvodním projevu, a jsem teď ráda proto, nebo nerozuměla jsem tomu, že to bylo vysvětleno. Protože jsem ráda zůstala u toho tématu, který si myslím, že bychom tady řešit skutečně všichni měli. A to je tedy zastoupení žen, bez ohledu na to, jestli mi je 20, 30, 40, nebo 50, nebo 70. Ostatně, když mě vítali třeba v parlamentu skandinávském, kde místopředsedkyně skandinávských zemí, čili v Norsku nebo ve Švédsku, tak tam to byly, milá kolegyně, právě ženy, kterým bylo třeba 60+. Ale nemyslím si, že to je optimální volba. Vždycky záleží na tom, co ta žena, a teď se dostanu k tomu podstatnému, co bych vám chtěla sdělit, a v čem možná vidím ten kámen úrazu. Jestli ta žena něco dokázala a může na té celostátní politické úrovni ovlivnit pozitivně tu oblast, kterou zastupuje. A nám je velice často vytýkáno, že máme jiné zájmy, což tedy si dovolím zpochybnit. Obzvlášť některé ženy se nevyžívají jenom v tom, že mají početnou rodinu a čekají na to, až přijde jejich úspěšný manžel a zajistí i finančně, ale chtějí sami a chtějí sami se uplatnit a být úspěšné. A já si myslím, že právě tyto ženy by měly jít do politiky. Čili třeba, když jste se ptala paní moderátorko na hnutí ANO, tak tam myslím si, že je takovou charakteristikou, nikoli která by byla předem plánovitě narýsována a podle které by se hnutí ANO řídilo, ale prostě už je tady dlouho od roku 2011, já sama jsem se připojila v roce 2013, že se ženy, které se tam uplatní a máme v novodobé historii, takže my si nestěžujeme v tomto ohledu, nejvíce zastoupení žen jak ve vládě v té minulé, teď v té, hlavně v téhle, které něco dokázaly v těch svých oblastech a které se úspěšně prosadily. Má to samozřejmě i stinnou stránku. Jsou to určité charakteristiky, které pro ženy nejsou typické a které si myslím, že právě ta politika potřebuje. Kultivovanost, schopnost mediace, diplomacie, ovládávání, ovládnutí se v těch konfliktech, které bych občas nazvala až ozbrojené. To jsou vlastnosti, které tím, že se prosazujete, jako někdo, kdo musí být skoro ještě úspěšnější než ten muž v té konkrétní profesi, a tím pádem máte šanci i tu svoji oblast nějakým způsobem, nebo úspěšným způsobem reprezentovat a zajišťovat na té politické úrovni, tak samozřejmě tyhle vlastnosti nám jinak vlastní můžou některé z nás ztratit. Tak na to chci upozornit, že jsem toho byla svědkem a to se mi samozřejmě nelíbí napříč politickými stranami a sama si to také hlídám a občas vidím, že když jdu potom do nějakého tvrdšího politického střetu, tak se cítím spíš jako muž než jako žena, protože to prostě ta situace vyžaduje. Se opravdu vymezit
a bojovat spíš tím způsobem, jakým bojují muži. To zná tvrdě, nelítostně, jasně, s cílem dosáhnout toho úspěchu. Ale naše síla spočívá i v tom, že umíme, a to teda stoprocentně vám můžu toto svědectví už dát za ty dvě politická období, co jsem ve sněmovně, umíme velice dobře jednat, umíme jednat napříč politickými stranami, umíme se sjednotit, když nám jde o nějaké téma, zrušení kojeneckých ústavů, dneska Senát schválil, spojili jsme se napříč politickými stranami, odškodnění nezákonných sterilizací, některé trestné činy, které jsou ve prospěch žen, rozšiřování, kriminalizace, rozšiřování dětské pornografie, kdy jsme proti sobě měli muže, kteří nám říkali, no to už se nebudeme moci ani podívat na nějaký obrázek, to bude hrozné, to bude, no v podstatě byste je politovali, teď teda s nadsázkou, a zase jsme řekli ne, a my si to prosadíme a taky jsme si prosadili. A to říkám jenom na mátku, protože na to nebyla připravená. Čili já si myslím, že pokud je o hnutí ANO, tak někdy až moc tam hraje role ta výkonnostní, ten výkonnostní aspekt, to hledisko výběru žen, aspoň na ty vrcholné pozice, máme 5 lídryň teď, máme zastoupení z 343 kandidátů a kandidátek, je 91 žen, což je 27%. To také není špatné číslo. Samozřejmě by bylo lepší, kdyby nás bylo aspoň 33%. Na těch volitelných místech v některých krajích máme 40%, v některých krajích méně. Záleží to ale vždycky na tom profilu a na tom, jestli ta žena se prosadila natolik a ty výsledky jsou takové, že pomůže zvýšit celkový profit té politické strany. To, co si myslím, že je problémem, že mladší ženy pod těch 30 let, které ještě logicky po vysoké škole nemůžou se pochlubit nějakými velkými profesními úspěchy, jako ty, které už ve 40, 50, je jasné, jestli byly úspěšné nebo ne, takže těch šancí dostávají méně. Tam si myslím, že i hnutí ANO by mělo ještě učinit pár vstřícných kroků, pár hodně, které by mladou generaci žen, která si je zaměřená na kariéry ve svých oborech, získala pro to, aby vstoupili třeba nebo kandidovali za hnutí ANO v budoucích volbách. Tady vidím velkou rezervu. Ale pro ženy, které jsou už úspěšné, tak v tomto ohledu myslím si, že ty si nebudou stěžovat, protože tu šanci dostanou. A když budu mluvit teď vyloženě, prosím vás, jako zmocněnkyně teď, protože já jsem dala zelenou rovnosti žen a mužů, ale teď mluvím jako politička za naše hnutí ANO. Tak myslím si, že pokud jde o ženy, které něco dokázaly v jednotlivých oblastech, tak si opravdu nemůžeme stěžovat a jak znáte premiéra, tomu jde o výkon a pokud ten výkon tam je, tak prostě tu šanci dostane jak žena, tak muž. Ale jak jsem řekla, má to tu výhodu, že občas, teda tu nevýhodu, že občas mohou některé ženy ztratit něco ze své ženskosti, což si myslím, že je škoda dlouhodobě. Děkuji. Díky moc za příspěvek. Kdyby se někdo chtěl zeptat už teď z publika, může, ale já bych přesto ještě radši dala přednost tomu, abychom dokončili ten půlkruh, který jsem trošku zmateně začala a chtěla bych teď dát slovo Tereze Novotné z KDU-ČSL, aby nám vlastně na tu otázku toho zastoupení žen na těch vyšších pozicích ve své straně řekla právě její názor, její pozici. Díky moc. Děkuju, dobrý den. Já bych se právě chtěla vrátit k té otázce, jestli tedy ženy vlastně dnes mají zájem o to se angažovat v vrcholné politice, protože, jak tady říkala Veronika Šprincová, tak z těch 12 senátorek je vlastně 6 za KDU-ČSL, nebo je v tom klubu KDU-ČSL, takže je vidět, že třeba v tomhle ohledu ženy v KDU-ČSL mají šanci se dostat na vysoké pozice, vlastně i
první místo předsedkyně Senátu je Jitka Seitlová, senátorka za KDU ČSL. A co se týče těch parlamentních voleb, tak my jsme vlastně jako KDU ČSL nominovali tři lídryně z těch 14 krajů, což si myslím, že taky není úplně špatné číslo. A ta strana se vlastně dlouhodobě snaží i ženy nějak jakoby motivovat jít do politiky, nabízí jim třeba různé vzdělávací akademie. Máme vlastně i mládežnickou organizaci, v ním tady zástupce, ve které je taky mnoho žen, takže je to jako spojení mladí lidé, zároveň ženy, jsou tam jakoby různé vzdělávací aktivity na to, jak mít třeba to sebevědomí nebo jak zlepšit své vystupování a nebát se právě toho mužského politického prostředí. Já si myslím, že to, co říkala paní Válková, jako rozumím tomu, jak to myslí, ale myslím si, že ženy jakoby tvoří 50% společnosti a my třeba v KDU se úplně podle mě nedbáme na to, jakoby kdo čeho dosáhl, ale kdo chce zastupovat jaké zájmy, takže jsou tam prostě ženy napříč celým jakoby spektrem společnosti, jestli se to dá tak říct. Určitě, díky moc. A já teda poprosím, abych dokončila kolečko, které nebylo kolečkem, ještě po své pravici pana Lepše za TOP 09. A líbí se mi teda jenom, že tady je opravdu víc žen teď, než mužů. To mi přijde tematické. Tak jenom poprosím ano. Vlastně vaší pozici tady k této otázce zastoupení žen v vaší straně a ideálně na těch vyšších pozicích lídry. Díky. Tak, děkuji za pozvání, děkuji za slovo. Tak já tady zazněly statistiky, my máme 50% lídryň a co se týče předsedy strany, tak máme 100% zastoupení ženy. Takže to na úvod, abychom se pochválili. A teď už vážně, já mám tady nějaké podklady, protože v tom vládním výboru pro rovnoprávné zastoupení žen je standardně naše paní předsedkyně Markéta Pekarová Adamová, já ji někdy zastupuju, tak trochu ji zastupuji dneska, takže budu říkat poté, řeknu částečně svoji zkušenost z komunální politiky. Ale i za paní předsedkyni tady mám nějaké podklady, abych řekl, jak to vnímáme my. My jsme strana, je to ve veřejném prostoru, která nemá kvóty na ženy, což jsou samozřejmě zejména teda statisticky silné nástroje, to prostě funguje, to se nedá nějak jako odbít, tak to prostě je. Vidíme to na té straně zelených nebo v minulosti na té straně ČSSD. Náš postoj, postoj naší paní předsedkyni je, že my ty kvóty nemáme, my se snažíme mít rovnou příležitost pro všechny ženy. A ona sama je třeba ráda, říká se kvóty, nekvóty, ona se stala předsedkyní naprosto bez ohledu na to, jestli muž nebo žena a zároveň tedy nemůže být zpochybňováno, že ona by se tam dostala na základě třeba nějakého preferenčního programu. Jakožto amerikanista si neodpustím poznámku dvojí o Americe, kde Joe Biden, když kandidoval v rámci své demokratické strany, aby on se stal tím kandidátem v primárkách, tak on pak v jeden moment prohlásil, že jeho spolukandidátka, tedy kandidátka na viceprezidenta, pokud on se stane tím demokratickým kandidátem, bude žena. Takže on si sám na sebe uvalil kvótu. A takže neřekl bych, že někde, kdekoliv zaznívá tedy, že Kamala Harrisová se tam dostala jenom kvůli tomu, že je žena, to je velmi silná žena, zkušená politička, ale to zároveň tedy jaký trošku odpověď na to, jak dostat více žen do politiky, to byl prostě populární krok, voličům se to líbilo, takže ono to samozřejmě musí být tím, že i politici, politické strany půjdou příkladem, ale aby šli příkladem, tak to samozřejmě musí mít odezvu. Kdyby on řekl, já se zvolím za svého spolukandidáta ženu a klesly mu preference, prohrál primárky, tak by to prostě asi nefungovalo, nespíš by to dokonce ani neudělal. Tak to jenom jsem si dovolil malou odbočku. Jinak to vysvětlení, proč Čech žen je relativně málo, samozřejmě v situaci, kdy nemáte kvóty, jako v případě třeba naší strany, když se Markéta Pekarová Adamová uvádí v jeden moment, jsme měli sice předsedu, ale třeba tři místo předsedkyně, tak my máme nějaké statisticky, máme zastoupení žen, ale tam to bylo vidět v našem případě, zejména
zastupitelstv je večer a pro ty ženy je to složitější, čili to je spíše otázka potom společenská, otázka toho, jaké v rodinách nastavení role muže a ženy, a je to zjevně běh na dlouhou trať. Takže nechť jsou příklady, které z mého pohledu, z našeho pohledu příklady, které táhnou, nechť se o tom mluví, že politika je pro všechny. Bavme se o tom, jak tu politiku případně kultivovat, aby to byl opravdu co nejvíce střed ideí, střed faktů a méně negativních emocí, když bohužel často to je, že třeba to, a to ještě my tady nemáme tak ostré negativní kampaně, jaké jsou třeba v Americe. Bohužel prostě často negativní kampaně fungují a to je potom pro řadu lidí ještě víc odrazující. Nedá se nic dělat, že je to dlouhodobě na tom pracovat v rodinách, ve školách, v médiích, v té politice. A akorát je vidět na těch grafech, že prostě ten pokrok tomu, co já bych si taky za sebe přál, třeba u nás v naší buňce TOP 09 na Praze 11, kde máme několik desítek členů, tak tam je, máme docela vysoké zastoupení žen. A v životě třeba tam u nás jako nevzniklo, když se řeší kandidátky nebo nějaký místní výbor, že by byla nějaká koalice mužů proti ženám, že by my muži jsme si říkali, hele, ty ženy tady nám tam nějak jako vylejzají. To třeba u nás v komunálu nikdy nebylo. Takže si myslím, že to je běh na dlouhou trať a toto by byly jaksi mé recepty, které jsem zmínil, jak se to dá zlepšit, ale to, je to na dlouho. Tak, díky moc. Tímto jsme dokončili kolečko tady té první otázky. Chtěla bych se zeptat publika tady přítomného, jestli má na někoho, na kohokoliv z panelistů otázku, která by se týkala toho, co už tady zaznělo. Pokud ano, tak můžu poprosit. Dřív pak poprosím Markétu a podívejme se teda tady na ty otázky určitých genderových stereotypů, které, jak si teď názorně ukazujeme, převládají. Tak konečně máme pořádnou diskuzi tady. Tak.
Já to možná trošku upřesním a budu méně generalizovat. Je zjevné, podle mě, jak muži, tak ženy jsou někteří, kteří jsou prostě od přírody asertivnější a ti v té politice prostě působí jako ryba ve vodě, nemusí nic měnit. Já se přiznám, že já jsem do politiky vstupoval až v 36 a ještě 35 jsem si neuměl představit, že by do politiky vstoupil a bylo mi naprosto cizí politiku popisovat jako akademicky nebo někde, to mě připadalo jako strašně zajímavé, ale do toho vstoupit jsem si neuměl představit, byl jsem tam takový zakřiknutý, vůbec zvednout ruku poprvé na 9členném zastupitelstvu, mi připadalo, že nám všichni vidějí a byl jsem si to takový a musel jsem se vypracovat a pořád to jde trošku proti mé přirozenosti a musel jsem se to naučit, protože potom, když je člověk v té politice zakřiknutý, a nebo se snaží se všemi vyjít, tak to je často bráno jako známka slabosti a často to ti asertivnější prostě využijí. Takže moje zkušenost je, že prostě v politice člověk může se snažit být férový, ale prostě musí mít ostřejší lokty, ať už je muž nebo žena. A znám spoustu žen, které na sobě nemusely v té komunální politice měnit vůbec nic, jsou prostě přirozené takové, abych řekl, teď si já nevím, mě paní kolegyně nevynadá, Margaret Thatcherové od přírody prostě tam jdou a jsou sami sebou a jsou, nebudeme říkat ostré lokty, dobře, budu říkat asertivní, jdou si za svým a nic na sobě nemění. A některé se musí asertivnit stejně, jako jsem se musel asertivnit já, pokud v tom ostrém prostředí, které podle mě to prostředí ostré je, taková moje zkušenost je, nechtějí být, aby ostatní využívali jejich, řekněme, slabosti nebo vnímané slabosti a byli schopni prosadit svůj názor. Díky moc, bude chtít reagovat ještě Markéta. Jo, já musím zareagovat hlavně proto, že mám pocit, že tady jdeme přesně proti tomu, k čemu je i tady ten panel a tady to setkání a proti tomu, o čem je ta moje kampaň Politika je pro všechny. To, že tvrdíte, že musíte být asertivní a musíte mít ty ostré lokty a musíte mít tohle a tamto. Dělá z té politiky to prostředí, ve kterém to ve výsledku musíte mít, ale pokud tam půjdete jako jemný člověk, ať už je to žena nebo muž, a budete tam jemným člověkem a bude tam víc těch jemných lidí, tak potom nebude ta politika jenom o těch ostrých loktech. Takže podle mě je důležité o tom mluvit trošku jinak. Říkat, no dobře, já jsem tam teď přišel takhle a musel jsem se přizpůsobit, ale přála bych si, aby když nás tam přijde víc, tak to třeba společně změníme. A to je právě podle mě o té jako inkluzivitě té politiky. A ještě tedy jenom zmíním, paní Válková, prosím, mluvte o sobě, když mluvíte o ženách, generalizujete velice podle mě nevhodně. Když říkáte, že někdo je jemnější nebo ženštější nebo tak, to se sem podle mě nehodí, zvlášť když myslím si, že jsme na jedné lodi z hlediska toho, o co nám jde. Abych řekla jenom jednu větu tady, protože to bude teď zajímavé. Já myslím, milá kolegyně, že bychom se neměli tady v rámci diskuze usměrňovat způsobem, který se právě tady udělal. To znamená, já negeneralizuju, poslouchejte mě, co říkám. Řekla jste, že ženy jsou všeobecně jemnější. To je generalizace. Takže si budeme hrát na slovíčka. V tomto smyslu slova. Já vás cituju. Ne, ale no samozřejmě, já si to také myslím, ale vy mě nemusíte korigovat způsobem, že říkám něco nepřesně o ženách, tady na panelu, kde naopak hovoříme o rovnosti žen a v politice, tak vlastně tady dokazujete vy, že jsou určité problémy, které nás můžou diskvalifikovat i pro naši účast v politice. Právě vy způsobujete, že ta rovnost žen a mužů pak nebude, protože ženy, které jsou jemné, si myslí, že do politiky nesmí. Moderátorko, já si myslím, že diskuze je určitě potřeba, ale pojďme ji vést. Za prvé všichni, mě se k otázce chtěla vyjádřit paní Soňa Marková, se mi hlásila. Každopádně myslím si, že teď jsme si názorně ukázali různé aspekty té politické debaty. Díky. Děkuji za slovo. Teď jsme si názorně ukázali, že dokážu být ženy stejné jako muži. To znamená jít po sobě. Ale to jsem řekla s nadsázkou, za to se omlouvám. Já si myslím, že pojďme se vrátit k těm genderovým stereotypům, protože o tom se tady hovořilo. Já si myslím, že mnohem víc než nějaké ostré lokty a podobně, aspoň já jsem v té vrcholné politice byla od roku 2002 jako poslankyně parlamentu a musím říct, že já osobně jsem se nikdy nesetkala s tím, že by někdo znevažoval moji kompetenci kvůli tomu, že jsem žena.
A protože také záleží samozřejmě na té osobnosti, na tom, co a jak prezentuje a také za jakou politickou stranu. A ono, když vlastně prezentujete se za politickou stranu, která je trvale ostrakizovaná, tak prostě tam je to jedno, jestli jste muž nebo žena, prostě musíte se rvát. A to je jakoby jedna věc. Druhá věc je jediné, s čím jsem se setkala, bylo to, že v té době, kdy jsem vstupovala do politiky, tak jsem měla celkem malé děti a vždycky jsem jakoby slyšela ne od svých spolustraníků a žen, které byly, ale spíše z médií a od někud, většinou z médií, se ptali, jak se budete starat o ty děti, jak skloubíte tu péči o manžela a o to, co budete v té, jak to budete dělat, co, teď vy nebudete doma, teď vy budete v té poslanecké sněmovně a tak dále. To znamená, že právě tím bychom se měli zabývat, kromě toho, že abychom měnili ty názory, jak v hlavách mužů, tak v hlavách žen a třeba i v médiích, protože já si myslím, že ta mediální scéna by měla mnohem více těmto tématům věnovat pozornost, nejenom když je Mezinárodní den žen, protože, anebo v létě, když je okurková sezona, tak v té době se trošku více věnujeme tématům, která jsou ale společensky velice, velice závažná, protože to potom už je o tom, o té podpoře z těch jednotlivých politických stran, jestli máme nebo nemáme kvóty. My v KSČM nemáme kvótu povinnou, ale máme doporučení vlastně, které je genderově neutrální, a to je první dvě místa muž, žena a potom v každé trojici jeden opačného pohlaví, protože přijde doba, kdy muži budou potřebovat ochranu, aby také mohli do té politiky vstoupit. Takže i tady bych mluvila o té genderově vlastně řekněme korektní kvótě, to znamená doporučení. Bohužel, i když já se dlouhodobě snažím o to, aby to bylo povinné, tak zatím, a viděli jste to na těch výsledcích, že vlastně to, ta povinnost, aby to byla povinnost, tak to sestovat kandidátky se nám v KSČM ještě nedaří, ale už pracujeme na těch dalších věcech, které, ať už to je ženská frakce, ať už to jsou mentoringy pro i celkově osvěta, to všecko se nám daří a je to vnímáno velice, velice pozitivně. I když samozřejmě připouštím, že to, co tady bylo řečeno, že si ti muži hájí ty svoje místečka a ženy, které už se dostaly do politiky, tak nechtějí pro ty ostatní nic udělat, mnohem méně síťujeme, mnohem méně se podporujeme jako ženy, to prostě platí a bude to ještě velmi, velmi, velmi dlouhé, ale to jsou ty věci, o kterých bychom se měli bavit a to bychom se měli říct, jak to změníme, protože já jsem ve vládním výboru pro vyrovnané zastoupení žen a mužů v politice už od doby, kdy byl ministrem pan Michal Kocáb. A od té doby se pořád bavíme o tom, jak to zlepšíme, jak co udělá stát pro to, jestli budeme mít nějaký zákon, který zvýhodní třeba politické strany, které se staví dobře ty kandidátky. Už to bylo, když to bylo za pana Kocába, tak to bylo už skoro na spadnutí, že by to šlo do poslanecké sněmovny. Nakonec se tak nestalo, protože prostě ta společnost, i když ve společnosti jasně rezonuje, že ženy v politice mají být, ale udělat tento krok je pro většinu politických garnitur, které tady vládnou, ať je to ten nebo ten, velice problematické. A ženy, které bojují za ty rovnoprávné postavení žen a mužů s tím, že nechtějí být zvýhodněny, oni chtějí jenom rovné příležitosti, tak jsou vlastně, jakoby mě osobně řekli, že jsem v roce 2017 nebyla zvolená, protože jsem právě proto, že jsem bojovala za tato témata, kromě jiného. Takže to jsou ta úskalí, která nás čekají a čekají možná i vás, mladé ženy, které tady sedíte a máte o politiku zájem. Díky moc za příspěvek. Chtěla jsem se zeptat, jestli je tu další dotaz publika. Pakliže nemám dotazy ještě z našeho onlineového publika, ale je tady další dotaz, tak poprosím.
Já bych se chtěla zeptat ještě, pane Lepši, vrátím se k vyjádření Markéty Gregorové, že jemný člověk mezi další jemné lidi, když přijde, takže společně se jako to dokážou vlastně změnit. Umíte si představit, že vy v tom mládí, jak jste říkal, že jste byl jemným člověkem, mladým, kdybyste přišel do takového prostředí, že by se vám v něm pracovalo lépe a případně, kdyby třeba byly schůze už dopoledne, jak je to v některých severských státech, umíte si představit, že by se vám tam pracovalo stejně nebo třeba lépe? Díky. Tak já jenom asi odpovím, ono něco jiného být v Evropském parlamentu, kde čekám, že to prostředí přece jenom jako distinguovanější, než je třeba, řeknu na rovinu, zastupitelstvo, řada zastupitelstv v městské části, anebo exekutivní orgány. Ale jinak řeknu, ano, já bych si taky přál, aby to prostředí bylo jemnější, aby se tam méně pracovalo s osobními útoky, s polofakty, aby se věcně řešily ty věci na řekněme, těch vládních úrovních. Já si myslím, že by byl, mě třeba mrzí odklon od pravice a levice a příklon to, co já vnímám, příklon k populismu a mediální zkratce. Prostě podle mě národní politika by měla být víc o pravici, levici, tématech, a ta by měla být diskutována komunální politika, tam samozřejmě ta pravice, levice méně, ale zase měla by to být věcná témata. Kam budou peníze, jestli se dá víc na životní prostředí nebo na školy, nebo víc na životní prostředí i na školy, ale kde se ubere, zadlužíme se, nezadlužíme se, jak se budeme věnovat seniorům, to jsou věcná témata a bylo by ideální, kdybychom se tam všichni bavili věcně a mysleli to dobře, ale zároveň demokracie a zase omlouvám se, amerikanistická odbočka dnešní doby. Já vidím zásadní boj opravdu o udržení demokracie ve světě. Demokracie má problém. Vemte si, jak demokracie vypadala nefunkčně ohledně koronaviru nejenom v Americe a v jiných zemích, například oproti totalitární autoritářské Číně. A demokracie bohužel, aby předešla tomu, že vznikne nějaká autoritářská nebo totalitní funkce vlády, tak v té Americe, v té druhé ústavě, ta americká ústava druhá, tak tam otcové zakladatele vložili konflikt. Podstata toho, že ta demokracie přežije, je konflikt. Bohužel tak to je. Jiný recept otcové zakladatelé na demokracii, na politickou scénu neměli. Tam je konflikt mezi exekutivní, legislativní a tou česky právní složkou moci. To je podstata amerického systému. Ten systém je neefektivní, tam se všichni pořád hádají o moc, ale výsledkem je, že nikdo nedosáhne moc moci a bohužel tohle je srdce demokratické politiky, takže ono představa, že nějak ta demokracie, že všichni budou spolupracovat, opravdu je to jedno, jestli to je vládní parlament nebo jestli to je zastupitelstvo, to si možná můžou dovolit v nějaké středoazijské diktatuře, že všichni budou mít stejný názor, tam jsou zase jiní, teď to trošku jako přeháním, ale prostě opravdu podstata demokracie je debata, je to boj o voliče a ten konflikt je tam prostě vložen. A to samozřejmě potom zvládají jiné typy lidí, takže já jsem pro kultivovanou politiku, pro fakta, ale ta demokracie není úplně procházka růžovou zahradou a jiný recept zatím někdo jiný nějaký politologický, politický model nevymyslel. Dobře, díky. Chcete to ještě někdo nějak upřesnit, zeptat se, pokračovat tady v tomto směru, nebo se můžeme podívat, na co se zeptali naši účastníci online, protože právě tam se začínáme dotýkat těch témat, co už tady taky zazněly, a to jsou především kvóty a další typy nástrojů na podporu vyššího zastoupení žen, takže jestli nikdo v tuhle chvíli nic nemá dalšího, tak bych přikročila těm kvótám. Tak a je tu dotaz, který se jich týká. A nejdříve je to takový obecnější dotaz na každého z vás a teď to kolečko udělám správně. Myslíte si, že i v dohledné době možné dosáhnout vyššího zastoupení žen v politice, to znamená víc než 30% právě bez kvót, a jak si myslíte, že to dlouho bude trvat bez tohoto nástroje? Tak, jestli můžu začít tedy vlevo od paní Markové. Ano. Tak máme na to dokonce, pokud vím, tak právě vládní strategie rovnosti žen a mužů vlastně říká, že pokud budeme postupovat tímto tempem bez jakýchkoliv dalších, řekněme, nástrojů k tomu, aby se zvýšilo to procento zastoupení žen v rozhodovacích procesech, konkrétně teda v politice,
tak pokud budeme postupovat tímto tempem, tak 40% zastoupení dosáhneme v roce 2071. To je údaj, který je z té vládní strategie. Já vždycky říkám, že vlastně, když se podíváme na ten vývoj za těch posledních 100 let, od toho, kdy ženy jako jedny z prvních v Československu vlastně v Evropě, v evropských zemích získaly volební právo, tak já si myslím, že to bude trvat déle. Teda vidím to tak na těch 100 let, protože tady v naší společnosti u té vládní garnitury, která to potřebuje, aby to tlačila dopředu, protože nestačí jenom ten tlak z dola, ale musí být i snaha z hora, tak tady nevidím za posledních, nebo vidím to za těch 30 let. Takže 2071 nám vypočítali experti. Dobře. Když to bude bez kvot. Ano, to je ta otázka, přesně tak, bez kvot. Poprosím tady znovu. Ano, no, my teda v KDU-ČSL taky nemáme kvóty, ale protože prostě se tam zakládáme na tom, že ta volba do těch struktur funguje demokratické, že prostě každý má stejné šance se přihlásit a být zvolen do těch interních struktur a potom i třeba do sněmovny, ale já myslím, že bychom se spíš měli i zaměřit na to, jak právě zlepšit to prostředí té politiky, aby tam ty ženy chodily jakoby sami i klidně bez nějakých kvót. I to tady, jak zmínila jedna ta zatelka, i třeba přizpůsobit ty časy jednání parlamentu, aby si to mohly dovolit i ženy, které třeba mají ještě k tomu, já nevím, starost o rodinu a podobně. A obecně se snažit na tom, i když je to demokracie, lidi se hádají a tak, ale já si myslím, že třeba v KDU-ČSL tady to funguje docela dobře, že tam jako se ty ženy jakoby nebojí nějak říct svůj názor a účastnit se toho politického života, takže si myslím, že tím vylepšením té politické kultury bychom k tomu taky mohli přispět a časový odhad bohužel nedokážu říct. No. Jasně, děkuju. Mně se to strašně líbí a hned bych to podepsala, to, co říkáte. Akorát mě chybí třeba zrovna v poslanecké sněmovně je vás strašně málo a je vidět, že tenhle recept, který jste tady nastínila, je sice opravdu velmi kultivovaný a příjemný, ale obávám se, že potom, stejně jak tady říkala paní Marková, tak to bude trvat strašně dlouho. A já si vzpomínám, co mě řekla právě ta norská poslankyně, která mi říkala, no myslím, že to byla i místopředsedkyně norského parlamentu, ona říkala, zaveďte jednou kvóty, paní Válková, uvidíte, právě proto, že to prostředí se vám tak skultivuje. Ta taky, tu byste mohla taky opravit, protože tenkrát si pamatuju, že opravdu říkala, my jsme ve své podstatě jemnější jako ženy a máme nástroje, které se v té politice velmi hodí a právě otupují to ostří toho, co tam občas předvádějí muži. Já jsem si to vzala tak nějak k srdci, vrátila jsem se a říkala jsem si, asi by to stálo za to, já jsem sama jako ministryně spravedlnosti v tom prvním volebním období, když se tam hovořilo o kvótách, tak jsem říkala, ne, kvóty u nás většinová populace nebude chtít, já se většinou snažím i řídit tím, co chtějí lidi a to vyvolá spíš kontraproduktivní účinek. Čím díl jsem v politice, tím se obávám, že je realističtější ten odhad, který tady byl řečený a který máme také v té strategii. A myslím si teď zase s nadsázkou, aby mě někdo zase nevzal za slovo, prostě tady to po dobrém asi nepůjde. Myslím to teď v tom smyslu, že ty kvóty by bylo dobré zavést. Jsem jedna z mála hnutí ANO, která to prosazuje. Jsem strašně ráda, že se nám podařilo skoro se mi chce říct nějakým zázrakem 8. března tu strategii rovnosti žen a mužů prosadit. A že tam to je, tam ty kvóty máme zakomponované, ale máme to zakomponované až se tady, nebo ne až se tady, ale chceme, je tam x úkolů také, aby se to prostředí, stejně jak jste řekla vy, skultivovalo. Čili já jsem pro kvóty, vím, o co si koleduju, jakou kritiku i z řad mých kolegyň a kolegů z hnutí ANO.
Nicméně je k tomu trnitá cesta, ale obávám se, že ta norská kolegyně měla pravdu, že jinak než tím, že dokážeme, že když nás tam bude 40, třeba v té poslanecké sněmovně 40%, že to prostředí je konstruktivnější, že se tam projedná víc zákonů, že tam nebudeme tak obstruovat a nebudeme se tam tak předvádět, jak občas teď stačí tu 24 si pustit, je realitou. Takže pak už je nebudeme potřebovat a budeme je moci zrušit. To je moje odpověď. Čili ano, byla bych ráda, kdyby se zavedly. Nevím, jestli naše společnost je na to dostatečně zralá momentálně a věřím tomu, že kdyby se zavedly, tak je brzo nebudeme potřebovat. Díky moc. Takže chápu to správně, že dosáhnout toho vyššího zastoupení žen bez kvót nelze. Díky. Historicky dohledné době. Tak, ano. Díky moc za upřesnění. Teď poprosím pana Lepše. Tak asi už jsem to tuším zmiňoval, že v TOP 09 my pro kvóty nejsme, ač uznáváme, že samozřejmě je ta cesta potom složitější. My říkáme v rámci strany rovná příležitost pro všechny. Já bych zmínil dvě věci. Jedna věc, tu zmiňuje právě třeba i Markéta Pekarová Adamová v nějakém rozhovoru, a to je opět ta společenská, budu i já ve Skandinávii, že zmiňuje příklad Švédska, kde když je zvolená poslankyně, a to švédské rozloha ještě větší než my, tak to může být ještě větší dojíždění, takže není výjimkou nebo je daleko běžnější, že se manžel s tou manželkou přestěhuje do Stockholmu a prostě tam buď opustí svoji dráhu profesní, nebo se prostě přizpůsobí a s manželkou poslankyní je ve Stockholmu. Teď já nevím, jestli někdo zná statistiky a myslím, že existují statistiky, že teda zejména poslanci, asi poslankyně, že jsou postiženi velmi rozvodovostí. Prostě to není jednoduchý bydlet, já nevím, v Jihlavě nebo v Ústí a kdekoliv jinde než v Praze a být poslancem v Praze nebo poslankyní. Tak to je opět společenská věc, abychom my muži, kterých se nás to týká, když manželka nebo partnerka prostě bude dělat politickou dráhu, abychom to vzali, že to je úplně stejně, jako když je to opačně a snažili jsme se tomu přizpůsobit třeba přestěhováním do hlavního nebo poblíž hlavního města. K tomu teda třeba v rámci té vnitrostranice nebo vnitrostranického zastoupení žen ten covid pomohl. U nás v TOPce, když jsem byl v těch vrcholných, nebo jsem pořád ve výkonném výboru, tak když je schůze, tak to znamenalo v minulosti prostě přijet do Prahy. Pro mě v Praze to je 45 minut, pro někoho to je 5 minut a pro někoho z Ostravy, z Brna, ze Zlína a tak dále, je to prostě zase strašně daleko. Takže to, že jsme v rámci covidu přecházeli na ten online, který teď necháváme, konec konců covid tedy znovu snad to vydrží, tak je výborný nástroj k tomu, aby prostě i, jestli ty ženy to mají ještě složitější, tak za A pracovat na tom, aby to neměli složitější než muži, a i když to třeba trošku mají, tak aby se to odstranilo tímto způsobem. No a pozitivní příklady, zase omlouvám se, ještě jeden amerikanistický vklad, nemám to někde podložený statistikou, ale než byl Barack Obama zvolen za nějakých 13% černošských nebo afroamerických občanů prezidentem, tak byl seriál, který jsem ještě tehdy jsem měl čas koukat na seriále, protože jsem nebyl v politice, a myslím, že jsem měl 24, byl to 24 dílů po hodinách a tam byl černošský prezident. A nemám to podložený daty, ale můžu si představit, že takový to vzor, najednou je tam černošský prezident a ti, kteří se na to dívali, tak jim to přišlo normální, takže samozřejmě asi tady nemůžeme schválit zákon, že povinně v seriálech budou poslankyně, jejichž manžele se s nimi přesují z Jihlavy do Prahy, ale je to i role pro ty, kteří si toto uvědomují v médiích, ve školách a jinde, aby prostě byly ty pozitivní příklady, které potom mohou inspirovat. Dobře, díky. Neřekl jste tady časovou prognózu? Nemám, pardon. Dobře, díky. Tak poprosím paní Markétu Gregorovou. Děkuju. Já bych se předně chtěla omluvit paní Válkové, že jsem jí svou absencí jemnocitu tak traumatizovala, ale doufám, že se od toho budeme moc odprostit a tím, že řeknu, že s ní naprosto souhlasím, a to i s její předřečnicí paní Novotnou, co se týče tady té otázky. A to proto, že my máme v naší straně takovou velice zajímavou zkušenost i tím, jak jsme vznikali skutečně od spodu a všichni tam měli nějak podobné šance, nebo to jsme si aspoň mysleli, tak řekněme,
Já jsem došla k tomu, že po těch 7 letech, 8, kdy jsme ke všem přistupovali co nejvíc stejně a dávali jsme jí co nejvíc možností a řekněme, že jsme byli takový gender slepí, slepí k tomu, kdo jaký je, tak nevedlo k tomu zastoupení, jak jsme viděli ostatně na těch grafech, adekvátnímu. No a došli jsme k tomu, že jsme možná o takový skok napřed, před tím, co ještě ta společnost potřebuje. Že my nejsme feministi, ale takový humanisti. Ale že pokud ta společnost je ještě na úrovni, no ještě před tady tím vším, tak je pro ní tady to přeskočení toho takzvaně feministického kroku nepřijatelné. A pokud ty ženy, co šly do té strany, už překročily vlastně ten svůj stín a tu diskriminaci ve společnosti a šly do té strany a těch bylo prostě málo, tak sami sebe ještě podceňovali nebo byli podceňováni, ani si to lidé neuvědomovali, že to dělají. A tím pádem my na svém příkladu podle mě nejvíc teď viděli, že i tam, kde je obří vůle, tak pokud nejsou i strukturální nástroje na napravení těch strukturálních problémů, tak to prostě nefunguje. Takže sice naše strana teď mluví více ještě o těch soft metodách, jak tohle napravovat a implementujeme jich opravdu hodně, ať už je to nějaký vnitřní genderový audit, nebo spolupráce s koncentem na tom, jak to celé nastavit, nebo zvyšování přístupnosti skrz online zapojení a podobně, ale souhlasím s tímhle, s předřečnicemi, že k vyrovnanému zastoupení to v žádné dohledné době dekád nepovede a že ty strukturální řešení, které můžeme nazývat kvóty, když ono je to trošku sprosté slovo, to je každý si hned představí zip, ale kvóta neznamená nutně jenom zipovou kandidátku. A třeba na Ukrajině mají, že když se tam dostane alespoň 30% žen za danou stranu, tak dostanou peníze navíc, což je podle mě úplně luxusní představa. Tak, že to je něco, co by mělo být zavedeno. No. A teď to říkám částečně trochu víc za sebe, než za tu stranu, kterou tady reprezentuji. Taky jsem spíš outsider. Já bych ještě jenom k tomu. Dobře. Děkuju moc. Souhlasím. Teď ukážeme zase jako ženy, že dovedeme možná i vřele souhlasit, když jsme se předtím téměř pohádali. V podstatě já si taky nemyslím, že ty kvóty vyjadřují přesně to, co se nám i podsouvá, že chceme 40% a že tam budou i neschopné ženy, ale hlavně, že když tam budou ženy, to už je překonané a myslím si, že existují instrumentální metody, jak zvýšit podíl žen v politice i v té vysoké politice a nemusí to být jenom tyto v uvozovkách, přesně souhlasím, sprosté kvóty. Ale nějaké měřitelné ukazatele, mezi jiným i třeba ty kvóty, ale ne v tom maximalistickém pojetí, které nám pomůžou. Ale tady se obávám, že jsme někde ustrnuli a v podstatě i vy říkáte, raději mluvím za sebe, já říkám, raději mluvím za sebe. Vidíme, že společnost jak na té politické úrovni, ty politické strany, tak laická občanská veřejnost, jako kdyby v České republice ještě nedozrála. To je velký oříšek, si myslím já. Děkuji. Díky moc za příspěvky. Než se posuneme dál, chtěl by ještě někdo tady z přítomných pokračovat a navázat na někoho nebo se osobně konkrétně zeptat? A vidím. Děkuji za slovo. Já jsem Radan Šafařík tady z úřadu vlády. Já bych navázal tady na ten konec diskuze v tom smyslu, že vlastně, když tomu nebudeme říkat kvóty, tak si myslím, že společenská přijatelnost takového opatření může stoupnout. A chtěl bych se tady, jestli pro vás osobně a případně i pro vaše strany by bylo přijatelné to řešení, které už naznačila paní Marková i paní Gregorová, v tom smyslu, že by nebyly nějaké kvóty, které by třeba spočívaly v tom, že se odmítne kandidátní listina, pokud tam nebude určitý poměr žen, ale že by naopak byl nějaký finanční bonus, například navýšení příspěvku na mandát či státního příspěvku v případě, že tam bude nějaké procento žen. Tudíž by to nešlo jakoby striktní kvótou, ale spíš nějakou motivační, což může být tedy nástroj, který je znám z některých států a který by mohl fungovat. Takže ta otázka zní, tohleto řešení v případě, že odmítáte ty tvrdé kvóty, bylo by pro vás přijatelné a bylo by případně přijatelné pro vaše strany a hnutí? Díky moc. Tak jestli můžu poprosit kolečko zleva paní Markové.
Díky moc. Myslím si, že to je důležité téma, které musí se zvážit v každé politické straně. Ta diskuze, tady není to na stole, to znamená, nemohu tady mluvit za svoji politickou stranu, mohu mluvit pouze za sebe, protože v každé demokratické straně se musí takovéto názory prodiskutovat a potřebujeme většinové stanovisko. Pokud by to bylo na mě a co bych skutečně prosazovala v rámci své funkce, kterou v politické straně mám, tak bych určitě byla proto, aby takováto motivační kvota existovala, aby byla právně nebo legislativně zakotvená, aby strany, které řekněme takovouto upřednostní takovouto kvotu nebo sestaví kandidátky tak, aby to odpovídalo postavení žen ve společnosti, tak, aby byly motivovány finančně, protože ta, jako bývalá učitelka, musím říct, že vždycky je lepší ta motivace kladná než záporná. Takže ano. Dobře, díky. Děkuji, já za sebe bych s tím taky souhlasila, kdyby to bylo třeba v tom ukrajinském modelu těch 30%, tak mi přijde, že i vlastně to už KDU-ČSL vlastně splňuje, ale můžu taky mluvit pouze za sebe, nechci úplně říkat oficiální stanovisko strany, ale myslím si, že tady ta pozitivní motivace by mohla fungovat dobře. Já opět se odvážím být velice, řekněme, jednoznačná a pokusím se i stručná, určitě. Pozitivní motivace určitě by měla být předmětem té vnitrostranické debaty, minimálně tedy v hnutí ANO, a myslím si, že by to mělo mnohem větší šanci na úspěch, než zůstat u těch, promiňte mi ten výraz, profanovaných kvot. A je to dobrý nástroj, ale taky jsme o tom zatím nediskutovali. Takže je to velmi dobrý podnět a já za něj děkuju a určitě to u nás někam budu se snažit posunout v tomto smyslu. Tak já za sebe bych taky souhlasil, mluvil jenom za sebe a jenom uvedu příklad, že řada demokracií bojuje s nízkou volební účastí, já to považuji za zlo, že třeba půlka společnosti pak může říct, hele, já jsem někoho nevolil, ty mě tam nezastupuje nikdo, to jsou všechno lumpové a já si tady úplně na to mám plný právo nadávat. Prostě, se někdo narodí, tak má rodiče, a zrovna že v nějaké společnosti a měl by se podílet na jim chodu. Pokud máme demokracii, ta bez voličů nemůže fungovat, prostě voliči by měli chodit volit. A nejsem tady pro povinné volby, jakože kdo nepřijde k volbám, skončí ve vězení, ale jsou demokracie, jak je Austrálie, to je plně demokratická země, která má volební účast přes 90%, je to proto, že volby jsou povinné, ale samozřejmě říkám, trest není, že vám useknou hlavu nebo zavřu do vězení, ale máte nějaký finanční postih. Čili ten, kdo tam přijde, vlastně má v opačném gardu finanční zisk, že zaplatí nějakou pokutu, a těch zemí je několik po světě. Takže jak se přidává, když v situaci, když se shodneme, že máme nějaký problém a lze k tomu nějak motivovat, přesně vyšší účast žen, že se třeba promítne do stranické pokladny, tak já osobně bych byl pro, stejně jako tady ta soft trest třeba v Austrálii do ženek volbám téměř 100% voličů. Tak já nejdřív řeknu, že pokud jsem se nepřeslechla, tak jste zmiňoval 30% na kandidátkách. Na té Ukrajině mají, pokud se tam dostane 30% žen z dané kandidátky, což eliminuje to, že by samozřejmě ta strana dala ženy jenom na nevolitelná místa. To je podle mě důležité poznamenat, kdyby se to zavádělo, protože pak si asi umíme představit, jak by to stejně dopadlo. A co se týče postoje té mé strany, tak já samozřejmě nemůžu úplně věštit z koule, vzhledem k tomu, že ta debata ještě na vyšší úrovni neproběhla, ale z toho, kam teď vidím, že ta strana směřuje, že jsme založili platformu Rovné šance, máme tam prostě vůli to nějak měnit, tak si umím představit, že by takováhle debata dospěla spíš k pozitivnímu závěru ve smyslu, že by řekla ano. Ale samozřejmě je to trošku vaření z vody, protože jsme tuhle debatu ve straně neměli. Ano, ještě taková. Já se omlouvám, že vždycky začínám to kolečko, takže vždycky je to pro mě, je to vždycky složitější, asi by se to mělo někdy otočit, pokud, aby to bylo fair. Protože ten, kdo začíná, tak vždycky má trošku problém s tím, jak to vykopnout, to téma. Ostatní už se mohou přizpůsobit. Jenom já bych chtěla jenom říct, že pokud bychom si tam dali 30% na kandidátních listinách, tak by nás to nikam neposunulo, to už teď máme.
prakticky, takže musí to být minimálně 40%, tak jak je ten paritní práh, to znamená, pokud chceme, aby ta skupina byla nějakým způsobem, její zájmy byly prezentovány, tak tam musí být aspoň 40% a skutečně by to mělo být od toho odvisle, od toho, kolik se tam dostane, a protože to je přesně to, protože taky záleží na tom, uvědomíme si, že někdy máte dobře ty postavené ty kandidátky, máte na druhém místě tak dále, ale získáte tak málo procent hlasů, že už se tam dvojka nedostane, když to řeknu takto. Takže už vám to prostě zkresluje celou tu situaci, takže pokud musí to být dobře propracované, aby to bylo skutečně motivační a abychom se posunuli dál, protože když jinak to bude, že se jaksi vlk nažere a koza zůstane celá, to by bylo plýtvání finančními prostředky. Díky moc za doplnění. Má k tomu někdo něco? Chtěl by někdo ještě od některého z panelistů upřesnit pozice? Tak poprosím. Dobrý den, Markéta Plesníková, předsedkyně Mladého ANO a desítka na kandidáce. Já bych nechtěla přímo upřesnění, jenom vlastně, když se tady bavíme o tom, že bychom měli mít kvóty, nějaké nástroje, tak myslím si, že s tím i souvisí to, že bychom se měli bavit o tom, jak potom ty kvóty naplníme, jak vlastně budeme motivovat ty ženy, aby do té politiky opravdu šly, když už tady budeme mít ty kvóty, protože já dost často, když se bavím tedy s mladými lidmi, bavím se že o tom, jestli je zajímá politika, jestli by sami chtěli jít do politiky a podobně, tak dost často tady sleduji takový trend, že většinou zase nechci nějak generalizovat, ale že muži jsou takový, jo, prostě půjdu do toho. A když se bavím takhle s ženami, zvlášť s těmi mladými, tak je to vždycky, no já bych chtěla ale. A je tam spousta těch ale. Tak bych se právě panelistek a panelistej chtěla zeptat na to, co oni vlastně vnímají, že je ta největší překážka to ale, která se vybaví ženám, a jestli je na to nějaký vlastně jako recept, nebo co by mělo být vlastně spolu s nějakou tou, dejme tomu, osvětou o těch kvótách nebo jiných nástrojích, tak ještě právě ta druhá strana, jako jak motivovat ty ženy, aby šly vlastně do té politiky. Děkuju. Díky moc za otázku a my si teď uděláme kolečko z druhé strany. Tak jestli můžu poprosit Markétu Gregorovou. Jo, děkuju za otázku. Já jsem vlastně k té předchozí debatě částečně chtěla dodat, ono to souvisí, že ty kvóty nebo opatření jsou důležitá právě i proto, že ty strany pak budou dělat psí kusy pro to, aby získali dostatečný počet žen. A to bychom se najednou divili, jak to rychle jde, jo, otevřít ty strany, začít je nabírat a podobně. Ale samozřejmě tady jde o nějaké jako strukturální reformy v rámci té strany, ať už je to, budeme mít schůze online, aby se mohly účastnit ty ženy, které třeba na ně stále leží pečovatelská role, musí být doma s dítětem a podobně. Ale já teda se zaměřím spíš podle mě na to, kam míří ta otázka, a to je to, aby ženy vlastně sami chtěly a neříkaly v tom rozhovoru pak ne vlastně, ale myslím si, že je to u žen rozděleno na několik kategorií a jsou na to různé statistiky, o tom by určitě Veronika Špirincová mohla mluvit mnohem lépe než my. Každopádně jedna věc je vnímání té politiky jako něčeho právě příliš, no, hádacího nebo právě příliš něčeho, v čem je potřeba být asertivní a podobně, i když to tak ve výsledku nemusí být, ale něco, do čeho ty ženy často nechtějí spíše jít. A pak samozřejmě to důležité, o čem tady už bylo také mluveno, to slaďování politického s rodinným životem a podobně. A myslím si, že i v poslední době, a cítím to primárně na sobě díky svému věku a tomu, jak jsem na sociálních sítích a podobně, a když se bavím s různými studentkami na středních školách, že ta míra kritiky a hejtu a rozebírání osobního života nebo toho života, co máme vidět na sociálních sítích, což asi některé kolegyně naštěstí je minulo, že nemají všechny své mladické věci prostě postnuté na sociální sítě navždy na ten internet, ale spoustu z těch mladších ano, a nechtějí, aby to bylo takhle rozebíráno. Nebo teď jsem měla ten podcast, pak už to ukončím skoro, s tou primátorkou Jihlavy, asi 35, a když si ji vygooglíte, tak
první články, co o ní najdete, jsou o jejím vztahu na radnici, což jako, pardon, to je bizarní. Můj kolega Marcel Kolaja v Evropském parlamentu měl taky vztah se svou asistentkou a víte, kolik je o tom novinových článků? Nula. A toto napsal veřejně na naše fórum, aby jako z toho nebyly žádný problémy. Pak samozřejmě odešla. Každopádně o té jihlavské primátorce jsou z toho první články, ne nic o tom, co udělala. A tohle je něco, čemu taky musíme jako ženy čelit a co asi brání tomu, aby do toho i chtěli jít. Takže to si myslím, že bychom taky měli jako společnost změnit. Říkat, ne, to není normální, že se mě ptáte na můj vztah a ne na moji práci, nebo že právě já si musím obhajovat tu svou existenci a podobně. A tam si myslím, že ale musíme každý začít jako sami u sebe a ptát se, jestli tomu jako nepřispíváme, ať už tím, že ty články třeba i čteme, nebo drbeme, nebo něco takového. A pak třeba i popotahovat za to jako případně ta média, no a podporovat ty ženy kolem sebe. To se nám teda ve straně osvědčilo úplně nejvíc, protože člověk je až překvapený z toho, když nějaké ženě řekne, no a přemýšlá si o tom, že bys kandidovala, a ona řekne ne. A potom za týden přijde a řekne, hele, já jsem si to promýšlela a vlastně jako to není špatný nápad. A také, když jí to řekne i pár dalších lidí, tak najednou se úplně emancipuje najednou, jo, a není to vůbec těžké. Jenom stačí zasít to semínko do jako přemýšlení, to, v čem ona si původně nevěřila. Tak, pochopil jsem, vy jste z Mladého ANO, ať už se, jo. No, já si myslím, že to je dobrý způsob. Mně se ta strašně líbí to slovo mládežnická, protože jsem to ještě zažil před revolucí, ale zároveň u nás to taky říkáme mládežnická organizace Top Team. A tak je to ten malý výsek, ale to přijde super, že to je prostě předstupeň. Však víte, jako vstoupit rovnou do strany mezi všechny ty starší a co jsou tam dlouho, tak to je taky, já jsem s tím tady to zazněl přesně, vůbec než jsem vstoupil do TOP 09 a tehdy v roce 2010 jsem vstupoval, to byla taková, tehdy byla taková mladá sexy strana, aspoň na mě to působilo, stejně jsem měl obrovský problém. Týdny jsem s tím bojoval, jako ten termín vstoupit do strany, já jsem ještě za někoho nezávislý a tam měl být schovaný, ale vstoupit do strany, teď já jsem tady, já poslouchám punkerov, všichni narávají na politiku, já tam budu s nima sedět, jo. Takže jedna věc je popisovat prezidenta, jak jedná americký s čínským, a druhá věc je vstoupit do strany. A že tady ty mládežnické organizace, které teď mají všichni, že my se snažíme v topce propagovat, tak to je takový soft, vstoupím a to je takový, jako se vyzkouším a to bude summer camp, ale pak zároveň budeme pomáhat v kampani, náš předseda bude prostě ve výkonném výboru mít dokonce hlas, bude tam chodit, bude nám říkat, co se tam děje a pak už vidíme, že ti členové toho top týmu, kteří se pak ne všichni jsou členy topky, ale pak přecházejí, stávají se komunálními politiky, včetně třeba už máme řadu v Praze členů top týmu nebo bývalých, kteří jsou uvolnění místo starostové nebo radní, a že to je takový dobrý předstupem pro ty mladé, a když je to nebaví nebo se rozhodnou, že půjdu jenom, tak skončí. A jenom v našem případě ten top tým, mám pocit, že to je do 36 let, takže je to pro mladé a středně mladé, takže ta přechodová doba tam může být docela dlouhá a připadá mně, že určitě to není jediná věc, ale to, že to mají KDU to má, ANO to má, ODSka to má, my to máme, Piráti to mají, takže to je super. A oni jsou dokonce mezi sebou nějak kamarádi, že jo? Protože... A jo, že jste spolu kamarádi a protože zase to je nějaký klub, přesně jako potom na sociální síti říct, já to přesně tak, já už jsem ten, který ze svý třeba z roku v Budapešti ze studia nemám jedinou fotku, no, naštěstí. A takže spolu si můžou popovídat, hele, mý kamarádi jsou ze mě úplně hotoví, jakože já jsem vstoupil do politiky a říct a najednou zjistit, že těch lidí je víc a aspoň budou v nějaký společenský bublině a říct, ale to je vlastně zodpovědný, co děláme, je to správný a můžou zase motivovat nějaký další se navzájem podporovat. A to mě připadá, že jedna z cest. Tak tady k tomu já nemám moc co říct. Mano tady je, Mladé ANO. Já navíc vedu v Praze a ve Středočeském kraji SANO, seniorské ANO. To byste si tam něco poslechli. Tam vidím teda tu ženu velmi, velmi málo. Jo? Tam je mi to líto, tam pláču občas. Myslím si, že MANO, Mladé ANO, to dělá dobře, že nemusíte mít komplexy z toho, že byste taky máte za sebou kus práce a vůbec to není jednoduché. A myslím, že jste tady taky dost ostrakizovaný a to, co vám tady radí spřátelení Piráti, já bych to všechno si tady poznamenala a jenom bych to přivedla k nám, některý ty podněty. A byla to velmi dobrá otázka. Já vám to potom řeknu neformálně. Ale myslím si, že pro všechny účastníky vždycky to je, aby ta strana měla nějaké pokračování, tak musí mít MANO, musí mít Mladé nějaké, a to tady je a můžeme jim pomoci, nicméně v tom ostrém konkurenčním prostředí politických stran a jiných mladých
Pirátů a Topky a tak, se musíte už potom prosadit sami. Tak já určitě souhlasím s tím, co tady zaznělo zejména od Markéty a od Jakuba, že je dobrá ta pozitivní motivace od těch, už v těch mládežnických organizacích, kde se vlastně člověk může naučit i mnoha dovednostem. KDU-ČSL má i právě tu volební akademii žen, kde je to přímo zaměřené na dovednosti, které se jakoby učí ženy, aby právě byly třeba sobevědomější v tom vystupování, uměly čelit i různým jako okolnostem, co nebo urážkám na sociálních médiích a podobně. A určitě, jenom abych se vrátila ještě k té mládežnické organizaci, tak to určitě podporuje i ten zájem o tu politiku, což je podle mě u mladých lidí taky jako docela téma, prostě nejenom jako chtít se zapojit, ale vůbec se jako zajímat o to, co se děje a podobně. A chtěla jsem jenom zmínit, že vlastně předseda mladých lidovců je dokonce jedničkou na kandidátce KDU v Ústeckém kraji, takže je vidět, že prostě ty lidi z těch mládežnických organizací se pak můžou aktivně zapojit a dostat se i nahoru. Děkuji. Tak dokonce i naše politická strana má svoji mládežnickou organizaci a i my starší ženy pracujeme se sociálními sítěmi, takže i my musíme dávat pozor na to, co do veřejného prostoru pouštíme, protože to tam zůstane navždy. Takže s tím maximálně souhlasím a co se týká toho, těch dalších věcí, tak si myslím, že kromě těch opatření, které může udělat stát, to znamená, aby podpořil větší vlastně zastoupení žen v té politice, mluvili jsme o tom zákoně, který by například motivoval k sestavování kandidátek, různé ty motivace finanční, tak si myslím, že potom je potřebná ještě další legislativa, kterou musí stát k této věci udělat, a to je právě třeba různá ta opatření ke slaďování toho pracovního a rodinného života, od těch úvazků, home office a tak dále, o čem se tady hovořilo, až po dostatek předškolních zařízení pro děti a nebo i školních, mimo školní činnosti a tak dále, aby to bylo dostupné, aby to vlastně pomáhalo k té rodičovské roli a skloubení té jejich věci. A potom samozřejmě je důležitá tam otázka těch médií, protože podle mě oni jsou právě ti, kteří mohou napomoci ke kultivaci toho prostoru politického, když se nebudou zabývat tím nejhorším, co se objevuje, ale budou vyzdvihovat spíše ty kladné příklady. No a potom jsou věci, které mohou udělat sami politické strany, a to si myslím, že tady také opakovaně zaznělo, já to pouze shrnuji. To znamená, pokud se ty strany skutečně otevřeně hlásí k genderové rovnosti, pokud vytvářejí podmínky pro to, aby mladé ženy a mladí a mladé ženy samozřejmě v tom počínaje mohly vytvářet svoje různé neformální frakce, aby existovaly databáze žen, odbornic, aby vlastně se konaly různé tréninky, mentoringy a tak dále. To všechno může udělat ta politická strana a udělat si svoji vnitřní kvótu, o tom jsme hovořili. Takže to všechno patří k tomu, abychom podporovali více žen na kandidátních listinách a žen, které potom se v té politice také objeví. A budou jí nejenom kultivovat, protože já si myslím, že je krásný ten citát, který se nedávno objevil, a to je to, že demokracie nastane až tehdy, až bude v poslanecké sněmovně stejné procento hloupých žen, jako je tam teď hloupých mužů. Díky moc. Já si možná dovolím jenom rychlou poznámku nakonec. Vidím, že čas se nám již uchylil ke konci, tak už bude asi čas jenom na nějaká poslední slova od každého a každé z vás.
Několikrát tady zazněly mládežnické politické frakce, tak mi přijde vhodné zmínit, že právě v rámci činnosti výboru pro vyrovnané zastoupení žen a mužů v politice a rozhodovacích pozicích jsme všechny mládežnické politické frakce oslovili a shodou okolností příští týden proběhne setkání těchto frakcí s členkami a členy výboru pro vyrovnané zastoupení. Tak tím jsem chtěla jenom říct, že i my se snažíme věnovat tomuto tématu pozornost. Děkuji. Moc děkuju a jak už zaznělo, náš čas se nachýlil. Já bych to uzavřela a viděli jsme všichni různé podoby debat, různé názory, projeli jsme si, řekněme, nějak rychle možnosti a nástroje, nastínili, které můžou pomoci té situaci, aby se zlepšilo zastoupení žen v politických stranách. A chtěla bych poprosit ještě naše zástupce v panelu, pokud mají nějaké slovo závěrem, pokud mají třeba nějaký motivační citát, kterým by i mladé diváky a posluchače nejen tady, ale i přes náš živý přenos chtěli motivovat, chtěli jim říct něco na závěr. A mám takovou ještě já otázku, protože vlastně celou dobu, co tady sedím jako občanka, tak přemýšlím nad jednou věcí. A to jsou i nějaké pozitivní vzory, protože jsme se tady bavili spíš o nějakých jako nástrojích, bavili jsme se o číslech, bavili jsme se o osobních zkušenostech vás jako aktivních političek a politiků, ale třeba já osobně jako občanka vlastně vnímám od nějakého základního vzdělání, že těch ženských vzorů je málo. Takže slovo závěrem a poprosila bych vás o vaší oblíbenou ženskou političku, žijící nebo už žijící. Tak moc děkuju a doufám, že jste byli všichni spokojení. A kolečko vezmeme, aby to bylo fair, vezmeme od Markéty Gregorové. Díky moc. Dobře, děkuju. A tak předně, co se týče mého polozávěrečného slova, tak jsem moc ráda, že jsou tady s námi lidé ze Zakroužkuj ženu a chtěla bych vyzvat ty, co to sledují, i vás tady, ať se klidně s nimi spojíte nebo se podíváte na jejich činnost, protože to je velice jednoduchý způsob, jak v tady těch volbách, co teď jsou, kde už neovlivníme to složení kandidátních listin, jak ovlivnit to, kdo se tam třeba doopravdy dostane. No a potom samozřejmě po těch volbách, tak přijdou další volby a potom přijdou další volby a budou neustále nějaké volby a tím pádem bych vás hrozně moc chtěla vyzvat k tomu, ať si zjistíte třeba o nějakém hnutí nebo straně, co představuje, jaký jsou tam lidé, jaký mají program a podobně. A mrknete si, jestli se nechcete zapojit. To, že spojíte svoje jméno s tou stranou, neznamená, že na sebe přebíráte zodpovědnost za všechny její činy v minulosti, v přítomnosti, v budoucnosti. Znamená to, že vy pomáháte zlepšovat to její jméno tím směrem, který vy chcete. Takže vás vyzývám k tomu, ať se zapojujete politicky, ale samozřejmě i aktivisticky, pokud je vám to srdíčku příjemnější. No a co se týče otázky na pozitivní vzor, tak to se přiznám, že je pro mě takové těžší, pokud se má jednat o české prostředí, ale pokud ne nutně, tak já si dovolím říct Alexandru Ocasio-Cortez. Neznamená to možná, že s ní souhlasím úplně ve všem, ale v tom, jak se prezentuje, jaký skutečně záleží na komunitě a na lidech a z jakého prostředí pochází, pro mě neskutečně inspirativní a chtěla bych jich víc takových i tady. Moje amerikanistické srdce plesá. Tak já to uzavřu, já mám teď si uvědomit, že jsem tam možná mluvil tak až moc negativně, ve smyslu, a on to tak vyplýval z těch otázek, jak je politika nepříjemná, náročná, tohleto, a řeknu, ano, platí to, ale zároveň jako nebudu zastírat, jako mě tam nikdo nenutí, abych tam zůstával, zůstávám tam a řeknu proč, protože prostě je to zároveň, prostě je to často pocit, že člověk dělá něco, co má smysl, daleko víc, než když jsem třeba předtím dělal ve firmě, kde jsem byl za méně práce placen víc, takže to dělám to celé dobrovolně a tím se jako bracím na ty, kteří možná tady to není úplně to nejpřesnější publikum, když řada z vás je aktivních, ale prostě
pokud máte pocit, že něco trochu umíte, že byste to chtěli dělat a tím víc to platí pro ty ženy, tak uvažujte o vstupu do libovolného patra té politiky. Možná teda budete muset někdy motivovat sami sebe, ale jinak to, co říká kolegyně, já samozřejmě, že fotbalista vstupuje do Sparty nebo do Slávy, tak tam ne všichni kolegové fotbalisti budou prostě vzorňáci, kteří dodržují pravidla provozu a nikdy nedělají žádné ilegální věci. Prostě to se nedá dělat. Když chcete hrát fotbal, tak vstoupíte do týmu a jsou tam lepší spoluhráči a možná ani ten trenér není úplně ideální. Samozřejmě nastavit si nějakou bariéru. Takže to je samozřejmě v té politice, je tam něco z minulosti, je tam něco v přítomnosti, ale do jakékoliv politické strany, hnutí, do jakékoliv úrovně politiky člověk vstoupí, když tam vstupuje s dobrými úmysly a aspoň nějakou schopností, tak to ta společnost strašně potřebuje. A dřív nebo později jsem přesvědčen o tom, že drtivé většině z nás, kteří jsme to udělali, tak z toho vzejde nějaký velmi, velmi pozitivní zpětná vazba, kterou v řadě jiných třeba povolání nebo činností ve společnosti takhle zpětnou vazbu člověk necítí, že dělá něco, co má opravdu smysl. No a jinak já na závěr řeknu, pro mě to je takový jednoduchý, že já jsem rád a hrdý na to, že naše strana má předsedkyni Markétu Pekarovou Adamovou a myslím si, že doufám, že to potenciálně i samozřejmě nějaké jiné ženy může inspirovat, že se stala předsedkyní, je poslankyní, je to lídrině v Praze, asi v tom parlamentu dál bude a nechci tedy i ženy třeba jí inspirují. Děkuji. Děkuji. No, já tady řeknu, že také něco pozitivního, že politika má v sobě takový i pozitivní adrenalin. Třeba dneska mám obrovskou radost a myslím si, že to má radost, ale nejenom poslanci a poslankyně za hnutí, ano, kteří pro to hlasovali, ale i ty z těch jiných politických stran a tedy, kteří si to odpracovali, protože se zrušil Senát dneska, potvrdil tu naši novelu sociálně právní ochrany dětí a zrušil kojenecké ústavy, respektive ústavní zařízení pro děti do 3 let, sice až za 3 roky, až budeme mít dostatek pěstounů a budou kvalifikovaní, ale je to takový malý kamínek do té mozaiky toho trendu jít k těm jiným humánnějším metodám jak řešit problém ohrožených dětí, opuštěných dětí, handicapovaných dětí, tak jak nám je už dlouhodobě vytýkáno, že to neumíme na úrovni Evropy, tak teď takový maličkým kamínkem jsme přispěli a to vám za to stojí. A když to můžete tohle ovlivnit a je tam spousta neúspěchů a tak dobře, budu mluvit o sobě, někdy když se něco nepovede, nebo když jsou proti vám kampaně šílené a vy se nemůžete bránit, soudy trvají hrozně dlouho, takže samozřejmě to není zadarmo, ale stojí to za to. Když se potom něco povede, tak je to takový pocit, že člověk něco udělal pro někoho, kdo jinak by třeba ten svůj zájem nemohl prosadit. Ty děti jsou krásným příkladem a že vám doporučuju těm, kteří, teď budu parafrázovat kolegu, kteří si myslí, že by mohli nějak přispět ke zlepšení situace ve společnosti, tak aby se toho nebáli a zkusili to a jak už tam jednou budete, tak adrenalin bude stoupat, pozitivní i negativní bohužel, a budete tam zůstávat. Takže povzbuzení, odvahu a stojí to za to. A pokud jde o ten vzor, tak já jsem okamžitě věděla, ale ne tuzemský, bohužel, ten mě nenapadl, ale určitě by nějaký napadl a musela bych hodně přemýšlet. Možná, že vás to překvapí. Já dlouhodobě pečlivě sleduji tu 16-letou dráhu, 17-letou Angely Merkel, které se podařilo na 2 desetiletí vytvořit v Německu stabilní a na evropském kontinentu sociálně nejspravedlivější stát. Myslím si, že teď posledních 5 let bylo takových, že už se jí podařilo udělat několik, nepřísluší mi použít adjektivum fatálních, ale rozhodně nebezpečných chyb. Ale celkově, a 26. nebo 7. jsou volby, bude odcházet, celkově se určitě zapíše do dějin nejenom Německa, ale i Evropy jako člověk, který si zaslouží respekt za to, jakým způsobem v těch kritických chvílích, ať už šlo o příliv migrantů, víte, jak byla kritizovaná, nebo
o krizi, vzpomeňte si na Řecko a na zvažování, jestli to vůbec dáme, jestli Řecko nehodíme přes palubu, za jakých podmínek vyjednávala s Tureckem, tam se dopustila, myslím, první takové chyby, a ty poslední lockdowny, které Němci neodpustí, přesto přeze všechno to Německo, ale částečně Evropu provedla. A myslím si, že na to, že měla velmi dobré poradce, ale částečně i takové konzervativní velmi, tak si v mnoha těch klíčových okamžicích vedla velmi odvážně. A to, já to přičítám, a tady se ale můžu mýlet, i tomu, že byla žena a že i když navenek vypadá také velmi konzervovaně a chladně, takže v těch klíčových okamžicích rozhodlo právě to ženství, když řekla třeba Herzlich willkommen, vítejte, když viděla ty děti a ty migranty. To, jak se to zvrhlo a jakým způsobem teď s tím bojujeme, je jiná věc. A to si myslím, v mých očích si zaslouží respekt a obdiv a pro mě je to příklad toho, že je třeba vytrvat a že to by mohl být vzor i pro mladší generaci. Děkuji. Díky moc. Je to i s vysvědčením. Poprosím poslední dvě panelistky. S vysvědčením paní Merkelové, myslím. Ano, tak já myslím, že už motivační řeč tady, jakoby proč jít do politiky, zazněla. Já bych chtěla moc poděkovat za tady ten formát a vůbec za tady to téma rovnosti žen a mužů v politice, protože je to důležitý a chtěla bych, aby se o tom mluvilo čím dál víc. A kdybych měla říct nějaký vzor, tak protože se zaměřuju na Německo, tak mě taky napadla Angela Merkelová, protože to muselo stát opravdu hodně síly vydržet tam 16 let, ale teď mě ještě napadlo, že mám ráda Zuzanu Čaputovou, protože na mě působí velmi lidsky a dobře reprezentuje a zároveň si myslím, že to určitě stálo hodně odvahy se dostat tam, kde je. Děkuju. Takže já děkuji za to závěrečné slovo. Neodpustím se jednu drobnou poznámku na svoji předřečnici paní Válkovou. Pevně věřím, že bude dostatek pěstounů pro ty děti, které po zrušení kojeneckých ústavů, pro ty děti, které jsou dnes velmi handicapované a které nikdo nechce, protože poslední trend je spíše sestupný a těch pěstounů spíše ubývá. Takže doufám, že budou vytvořeny takové podmínky, aby těch pěstounů bylo skutečně dostatek a všechny děti našly tu svoji správnou rodinu. To je moje poznámka k tomu. A co se týká mého vzoru, tak možná bych tady připomněla jméno Berty von Suttner, protože to je žena, která je vlastně první nositelkou Nobelovy ceny míru. A všechna naše snažení by byla marná, kdybychom nemohli žít v míru. Takže si myslím, že to je velmi taková žena, která je pražskou rodačkou a trošku se na ní zapomnělo, ale myslím si, že to je ten vzor, který je třeba z té minulosti, ne z té současnosti, ale pořád platný. No a vlastně třetí věc, abych neskončila zase tak moc řekněme vážně, tak já bych řekla svůj citát, který jsem použila opakovaně ještě v době, kdy jsem byla v Poslanecké sněmovně a účastnila jsem se takovýchto fór, které se zabývaly rovnými příležitostmi. A i po těch zkušenostech, které dneska vidím v Poslanecké sněmovně, takže si dovolím tvrdit, že kdyby bylo v Poslanecké sněmovně polovina žen, tak se jednání zkrátí na polovinu a budeme dvojnásobně efektivní. Takže kroužkujme ženy. Moc děkuju všem. Mějte se hezky. Myslím si, že to můžeme ukončit, uzavřít citací. Tak jo. Díky moc. Za mě je to všechno. Mělo by to být všechno a můžeme jít. Naschledanou.